Tak já vás dneska vítám zase u našeho nového videa. A příležitosti tady té situace, by mi chtěl Kuba něco říct. Tak Kubo, povídej. No, já jsem chtěla říct, že minulém battle reportu to dopadlo celkem jako dobře pro Strejdu, ale pro mě špatně, jo? Já jsem vyhrál. Tady ty blbý krci mu vyhráli hru jako minule 4. Tak, vyhrál jsem na body o jeden bod, přesně tak, byl jsem spokojený. Tak proto jsem si řekl, že uděláme odvetu. Silná slova. Jenže jako dneska to bude asi trošku těžší, nebo jakoby silnější a chci ukázat, že se mnou se zahrává ty špatná věc. Páne tvrďák, dobře. No až si budeme představovat armádu, tak chápu, proč si tolik věříš. Jinak já teda dneska budu hrát úplně tu stejnou armádu, jako jsem hrál minule, se kterou si Kuba chce dát odvetu, akorát teďkom bude hrát on se svojí main armádou, jakoby s tou hlavní, kterou prostě on má nejvíc naskillenou, kterou nejvíc hraje a kterou má nejradši. Mm. A asi není překvapení, že můžu prozradit rovnou, že tam prostě bude Mortariona. Na 1000 bodů hezká volba, no, bude se mi to hezky zabíjet. Tak, aby jsme se dneska teda někam pohli. Bude teda dneska battle report na 1000 bodů, budou to tyranidi proti Deadguardě, představení armádu děláme za chvíli. Je to teda proto, že Kuba neunesl porážku z minulý bitvy, klidně si to řekneme a chce mi to prostě vrátit a protože mi to nechce vrátit jenom v soukromí, tak mi to chce vrátit takhle pěkně online na YouTube, aby to všichni viděli. Jestli se mi to povede nebo ne, to pak zjistíme, ona ta armáda nemá jenom silné stránky, má i některý slabý. A ještě tady mám připravených pár témat, který jsem chtěl jenom tady zmínit. Tak, to první. Jedná se mi o odběry našich videí. Je to úplně super, tu podporu, kterou nám vyjadřujete těma odběrama a celkově těma shlídnutíma. Je to neuvěřitelné, je to prostě mnohem víc, než co jsme jakoby čekali. Ještě máme připravené nějaké další věci pro vás, jako další výukový video, kde prostě teď to nebude na Battlescribe, který bylo to minulý výukový video. Bude to čistě na to, jak vlastně, když já jsem nováček, tak jak mám začít s Warhammerem. Takže každý nováček podle mě řeší to, ta hra je v angličtině. Dobře, spousty lidí ta angličtina třeba nevadí, někomu jo, zkusíme s tím trošičku pomoct. Potom, jsem nováček, jakou frakci si mám vybrat? Je spousta lore videí, ale to jsou lore videa pro knižní jakoby předlohy. Nezohledňují vlastně jakoby herní schopnosti těch jednotlivých armád. Takže my zkusíme trošičku herně, jak fungují ty herní mechaniky jednotlivých armád, zkusíme vysvětlit. A samozřejmě v neposlední řadě zkusíme trošku pomoct, jak třeba začít, když jsem nováček, a jak si složit jakoby, takový nějaký svůj první detachment, jakoby. Jo, ideálně jsem nějaký batalion, třeba na 500 bodů. Co si mám složit na 500 bodů, když už jsem si vybral nějakou frakci a chci si tam koupit jednotky, tak abych nekoupil nějaký model, který je sice hezký do poličky, ale herně mi tam prostě nepomůže. Jo? Takže zkusíme takovýhle nějaký video příště spáchat, kde ho teda s Kubou zkusíme trošku dovysvětlit. To bude to výukový video. Pak tady mám, jo, příští battle report, pravděpodobně tuhle sobotu, bude s hostem. Bude to host, který tady s námi udělá teda battle report a bude mít na 1000 bodů postavený kustody, což je docela funny volba. A jsem za to fakt rád, že Vašek takhle s námi do toho chce jít, protože hrát kustody na 1000 bodů, kdo trošku ví, co jsou adeptus custodes, tak je to jakoby nejelitnější prostě část lidské populace, která je osobní ochranou se samotným císařem, boha císaře samozřejmě. A původně byli jakoby strážci jeho paláce císařského a teď jsou teda uvolnění i pro válčení v uvolněném vesmíru nebo na ostatních planetách, takhle. Takže je to úplně to nejelitnější, co podle mě v Warhammeru existuje, ale tomu odpovídá i bodový ohodnocení. Takže Vašek tam na 1000 bodů, jestli bude mít 11 modelů, možná 12, nevím, takhle nějak si to typuji. No. Takže to bude takovýhle battle report, pravděpodobně ho teda budu hrát já s Vaškem a Kuba nám tady bude dělat otroka s kamerou asi, už se to těšíš, Kubo, viď? Tak, to je teda příště. A jo, samozřejmě chci pozvat kohokoliv dalšího z vás, kdybyste měli zájem o Battle Report, tak nás kontaktujte na ten náš e-mail, co máme pod každým videem a napište, můžeme se dohodnout a nemusí to být jenom na 1000 bodů, může být klidně větší formát, to fakt záleží na vás jenom a klidně to prostě takhle můžeme zkusit udělat, jo? Pak se samozřejmě dohodneme na lokalitě času, to je jedno. A kdybyste každopádně někdo měl zájem, určitě se ozvěte. Tak, další bod. Jo, náš Instagram. Na Instagram nedáváme žádný super zajímavý věci, nebo naše fotky prostě z koupelny, kde se fotíme před zrcadlem, to fakt ne. Dáme tam fotky vždycky prostě různých modelů, ať už našich nebo našich přátel. Takže snažíme se tam dávat takový ty zajímavější kousky, který většinou barvil teda Kuba nebo někdo jiný. Mě kousku tam moc není, a protože moc jako barvit neumím. Snažím se, ale jen to vždycky jako patlám. Jo, tady snažíme se tam každý den přidávat nějaký fotky, takže určitě mrkněte.
když tam dáte follow, budeme jak jedině rádi. A ještě abych se dostal k těm odběrům, tady na tom YouTubeku. Já vlastně, když koukám na ty statistiky těch videí, tak vidím vlastně, jaká část diváků je jakoby odběratel, jaká jsou neodběratelé a ty odsledované hodiny a jo, je vidět, že ty odběratelé prostě jsou poctivější diváci, dohukávají celý videa, ale ta hrozně velká část jakoby vás lidí, co na to kouknete a ten odběr tam třeba nedáte, tak bychom vás jenom chtěli poprosit, že když tak na ty naše videa koukáte a líbí se vám prostě, jestli byste nám tam ten odběr dali. Určitě to nemáme proto, že chceme tady mít prostě nějaký škeble prostě z YouTube, to vůbec ne, na to bychom toho potřebovali samozřejmě podstatně víc. Ale chtěli bychom prostě vidět, kolik je opravdu taková ta naše stálá divácká základna, jo? A to prostě je nejlíp vyjádřeno jakoby tím odběrem. Tak tady to neberte prostě, já tady po vás somruju ten odběr, ale jenom bych prostě opravdu chtěl vědět, kdo opravdu jakoby jsou takový ty naši diváci jakoby pravidelní a kdo jsou takový ty diváci, kdo se na to kouknou, dobrý a jdou pryč, jakoby, jo? Tak když to půjde, tak budeme rádi, když nám tam ten odběr prostě dáte. Samozřejmě za to je tu podporu, kterou jste nám doteďka projevili, prostě to vám hrozně moc děkujeme. A zase prostě chci poděkovat facebookové skupině Warhammer Nord, prodejně Blueberry 3D Print a Imperiální pravdě, že nás takhle prostě podporujou, protože ta podpora od nich z začátku byla ohromná a díky tomu jsme tady to dokázali rozjet v nějakém prostě slušném formátu. Z požadavku ve videích ještě a z mailu budeme v nejbližší době dělat Battle Report, že s Adeptus Mechanicus plánujeme, ale to ještě nemáme postavený. Ani nabarvený samozřejmě. Takže Adeptus Mechanicus bude určitě v nějakém z příštích videí a jeden člověk tam se ptal, jestli bude Battle Report s Astra Militarum, s Imperiální gardou, takže ano, určitě taky bude, ale teď tam těch požadavků je spousta, plus ještě do toho prostě chodím do práce, že jo, Kubo musí dělat školu, já se školou mu pomáhám. Jo, ještě tam byl dotaz, jaký máme spolu vztah? Ne, Kuba není můj syn, Kuba je můj nevlastní syn, já žiju s Kubovou mámou, takže je to můj nevlastní syn. To jsem odbočil teďka. Jo, takže do budoucna máme určitě plány, jak tu Astra Militarum, tak i tu Adeptus Mechanicus, plus prostě máme naše armády, chceme se zvát právě vás jako hosty, takže už je ty armády se začnou víc protáčet. Ono to sice vypadá, že máme v podstatě jenom Death Guardu a Space Marine, není to tak, máme jakoby toho hodně, ale teď zrovna prostě Kuba si se dá odvetu proti třeba těm Tyranidům, tak proto jsou Tyranidy tady v tom Battle Reportu po druhý za sebou, jo, ale určitě to není proto, že bychom jakoby ty modely úplně neměli, nebo jsme nechtěli hrát jiný armády, jo. Jenom zopakuju ty armády, co máme teda, máme Death Guardu na, já nevím, 2500 bodů zhruba modely, jako není to nic úplně velkýho, ale máme z toho competitive jakoby 2000 složenou. Pak máme teda Tyranidy, máme samozřejmě Space Marine, Ultramariňáky, máme Grey Knighty jsou moje hlavní armáda, tam mám modely za, nevím, za 5000, za 4000 bodů, třeba v pohodě by to šlo složit, jo, ale hrajeme na 2000 s nima samozřejmě. A ještě jsem zapněl nějakou armádu, kupu nebo ne? To je jedno, možná jsem ještě něco zapomněl. Dark Angely. Ne, ty. Jo, Dark Angels máme taky, ale bohužel jsou tak nehratelný, že rozhodně na žádným battle reportu neuvidíte. Jo, takže máme teda 4 v tuto chvíli hratelné armády, takže pro nějakou kombinaci klidně pro vás můžeme udělat teda Death Guarda, Ultramarini, Tyranidi, Grey Knighti, tam není problém to jakkoliv namixovat. Teď naše pátá armáda, co stavíme, jsou Adeptus Mechanicus a plus prostě takhle ty armády našich prostě přátel nebo vás prostě lidí, co byste o to měli zájem, tak to můžeme libovolně nakombinovat. Jo, takže já bych takhle Kubo zatím skončil, půjdeme na představení armád a ještě jednou vám opravdu děkuji za tu podporu. A když nám opravdu dáte ten odběr, že s našimi videama jste spokojený, tak budeme fakt rádi. Jo, díky. Tak, já vám ukážu teda moji Death Guard armádu, je to armáda na 1000 bodů. Mám Patrol Detachment, tam jsou... Oho, Patrol Detachment, jo. Jen řekni, proč jsi udělal Patrol Detachment. Udělal jsem Patrol Detachment, aby se mi to vyžel Mortarion. Tak, přesně tak. Proč tam chceš mít Mortariona? Protože určitě nechceš hrát na body, to mi je jasný. Abych ji rozsekala vibe. Tak, chceš mě dát vibe, to znamená, že mi Kuba chce zabít celou moji armádu a vůbec ho nebude zajímat, jakou my si hrajeme, prostě mě tam bude chtít vykydlit. Tak, řekl jsi teda, že máme Patrol Detachment. Co teda v tom Patrol Detachmentu máš? Mám tam dva crawlery. Jasně. Demon Prince. Jasně. A Poxwalkery. Jo, máš teda změnu, nejsou to kultisti, jsou to Poxwalkery teda, jo? Proč tam byl Poxwalkery? No, je to z toho důvodu, že oni jsou sice, myslím, že trošku dražší. Jsou maličko, no. Ale zase vlastně oni mají Film Pain. Tak, takže na 5+ můžou ignorovat zradění. Takže oni tam jsou stejně jako nakapování bodů a přece jenom takhle toho ukapují asi trošku víc. Tak, pojď nám teda říct, co máme třeba na tom Princovi teda. Ať s něčím začneme. Asi je to tvůj Warlord, předpokládám. Jo, Prince je můj Warlord. Mm-hmm. Mu
Warlord trait je, že každý nepřátelský i moje kolo se jako vyhýluje o jeden život, pokud je zraněný. Což se na tu Deadguardu hodí úplně super, na takovýhle ten malý formát. Dobrý. Zbraně má teda předpokládám zase nějaký jenom, ten Malefic Talon dvakrát. Jo, jenom a vlastně meč a zbraň žádnou jako pistoli nemá. Jasně, na dálku teda nemá nic a má teda akorát křídla, kterými nemáme vizivy, kterým. Tak, aby jsme to teda představili nějak trošku podrobnějc, takže Prince bude mít teda 4 útoky, s těma talonama jich má teda 5. Bavíme se teda o Princovi tady. Bude mít létání, pohyb bude mít teda, teď nevím, 10 palců 12. myslím, jo 12 palců má, jasně, 12 palců, nebude teda střílet a má reroll jedniček pro ostatní jednotky teda, jo, což se nám docela hodí a je to tuším do 6 palců, jo, je to do 6 palců, dobrý, tak. A je to teda Warlord. A jo, ještě jsme zapomněli, má teda na sobě relikvi, teď nevím přesně její název, ale dává mu teda 2 plus save. A když projdou nějaké zranění v bojové fázi na blízko až do saveu, tak ta jednotka, co mu ty zranění způsobila, tak na 4 plus dostane sama Mortal Wound, což je hodně nepříjemný. Chápu, proč jsi to tam dal, prostě jdeš na vibe. Tak, Poxwalkři, to jsou prostě jen takový chodící zombíři. A jsou tady víceméně jenom proto, aby teda kapnul nějaký objektiv, kdyby teda Kuba náhodou fakt nějaký objektiv chtěl kupovat, ale jsou tam proto, že pro patrol detachment musí mít člověk HQčko a jednu trůpu. A jsou tam vlastně jenom ty dvě jednotky jako požadovaný v té šabloně, ale na druhou stranu za to není žádný command point, takže Kuba začíná jenom se třema command pointama tady tu bitvu, to jsou ty základní. Tak, crawlery, tam nás asi žádný překvapení nečeká, co no tam tak, máš na ně, Kubo? No tak, to jsou zase dva flamery, jasně. To je úplně stejný na tom druhém. Jasně. Stabe tam má. Slager. Teda Slager a Mortar. Tady to vezeme zjednodušeně, Flamer má prostě 2D6 výstřelů, který mají autohit, je to plague weapon, takže má to automaticky deadguardní schopnost, reroll jedniček. Mortar, ten prostě střílí daleko a někde je docela dobře. Sílu 8 AP minus 3 damage D3, takže dost nepříjemný a ten Slager. Ten tam je prostě jen tak navíc, že o tom může občas dát nějaký damage. Dobře, tam máme tvůj patrol detachment. Tady Mortarion má svůj detachment, protože v normálním detachmentu být nemůže a je to super heavy auxiliary detachment, ve kterým je teda pouze primarcha Mortarion. Mortarion pro zajímavost stojí 470 bodů z těch 1000 bodů, takže je asi vidět, Kuba, co má v plánu, na koho to asi bude hrát. Nevím, jestli má úplně smysl Mortariona představovat, má toho docela dost na sobě. Mezi jeho ability zajímavý je to, že na začátku fight phase, ještě jinak, do 7 palců šíří auru, která říká nepřátelské jednotky, nebo ne Deadguard jednotky mají minus 1 tavku, což je slušný. Takže z tavky 4 vám udělá tavku 3 například. Plus k tomu má ještě na začátku fight phase jednotky, co jsou 10 palců, tak si Mortarion hodí a když to padne, tak dá D3 damage. Pasivně prostě, jo, na začátku boje prostě takhle začíná jakoby zraňovat ostatní, protože má okolo sebe nějakou auru těch sraček, co z něj prostě vychází. A plus k tomu samozřejmě Kuba hraje kouzlo, Curse of Reaper a to říká, že když ho vyčaruješ na 7+, tak hodíš si kostkou a za každou jednotku, která teda jednotky, na kterou jste vyčaroval, se hodí 7 kostkama a jakákoliv kostka přehodila tu enemy tavku, která je vlastně snížená díky té jeho auře, tak když ji přehodíš, tak dostává Mortal Wound. Takže úplně ideální na nějaký větší jednotky, kde prostě může takhle způsobit docela. A nebo na zabíjení HQček, taky to není špatný charakteru. Mortarion teda má nějakou super kosu na sobě svojí a pistoli. Ta pistole je zajímavá v tom, že vlastně když střílí, tak vlastně udělá jako i paprsek, ten je ve hře teda vyjádřený tak, že vlastně udělá se jakoby rovná čára od Mortariona přímo k té jednotce, na kterou střílí a jakoukoliv jednotkou ten paprsek prochází, tak i ta jednotka může z toho dostávat zranění. Takže to zasáhne jakoby víc jednotek. Může teoreticky, jinak je to prostě v podstatě profil plasma pistole, který se nepřepahuje. Nebo nemůže se ani polejt jakoby. Dobrý, Kubo. Takže jsem na nás myslel takovou likvidační armádu, která bude teda kolem Demon Prince a Mortariona, to nám je jasný. Mortarion teda bude mít ještě asi jiný kouzla, tuším, že to bylo teda Curse of the Leaper, Miasmu, Smite samozřejmě a pak takový ten Hammerhand, co mají ten, Grey Knighti. A tady se to jmenuje Blades of
putrefaction, nevím, jestli to čtu vůbec správně. Prostě jsou to tady ty kouzla, no. A náš warlord bude mít pochopitelně miasmu. Dobrý, já si myslím, že tvoje armáda dneska bude hodně zabíjet, určitě nebude nic obsazovat, maximálně náhodně. Ještě nejsme teda vůbec domluveni na misi, možná se s Kobou tu misi nakonec si hodíme. Protože Kuba by samozřejmě nejradši nějakou misi, kde nemusí nic splnit a jenom jít dopředu, ale to asi si budeme nakonec muset hodit. A budeme teda představit teda Tyranidu. Tak budeme představit teda moji armádu Tyranidu. Jenom připomínám, že se jedná o odvetu, jo? Teda o takovou vychcanou odvetu, Kubou. Že já hraju stejnou armádu úplně přesně jako minulým Battle Reportu a Kuba prostě si ji změnil tak, aby mi to prostě rošlihalo. Takže můžeme tomu říkat odveta, jo? Taková cheaterská odveta. Hraju ji úplně opravdu stejnou jako minulé, takže já teda zopakuju, co tam mám. Nehraju žádnou klasickou high fleet, žádnou flotilu napevno danou, je to ten mix podle nového Psychic Awakening, takže mám tam teda dvě adaptace té mojí flotily, jedna teda byla Morphic Sinews, což dělalo to, že když se moje jednotky s assault zbraní, nebo případně heavy zbraní, ačkoliv tam žádnou nemám, když se moje jednotky s assault zbraní pohnou, a je to teda monster, což jsou tady ty velký zadní, tak nemají žádnou penalizaci na střelbu, i když advancujou, takže já můžu advancovat a vystřelit se s tou assault zbraní úplně normálně, bez postihu. Jinak bych měl teda postih minus jedna na hit. Druhá adaptace je teda Synaptic Augmentation. Tam mi teda říká, že když nějaká jednotka, která je do 6 palců od nějakého mýho psykra, ty, co mají tu synaps, to jsou tady ty tři, tady je někdo do 6 palců, teda od nich, tak může ta jednotka si přehodit jeden hit roll v Overwatchi, ve fight fázi nebo klasický střelecký. Jo, takže prostě oni si vystřelí a já si můžu přehodit jeden ten hit. Pak si můžu zabojovat a zase si můžu přehodit jeden hit. Jo, takový prostě, hodně se mi to hodí tady do té armády. Půjdeme teda dál k Warlordovi. Takže můj Warlord bude tady ten Hive Tyrant, je tady ten na tom Otsasu, který je dělaný, že může mít teda křídla, já na něm křídla nemám. Je Vizivik, takže ten Hive Tyrant má Heavy Venom Cannon, ten se mi úplně super vyosvědčil minulý hře, viď Kubo, byl se rád, že ho mám. Plus to mám samozřejmě ten relik, který doplňuje to kombo. Teď co to dělá? Heavy Venom Cannon je to fakt docela slušná zbraň, i jako na celkový poměry tady v té hře. Je to assault zbraň, co má 36 palců do střel. Assault zbraň s počtem výstřelů D3. Ale ta moje relikvie říká, ty nemáš žádný D3 výstřelů, ty vždycky střílíš na maximální počet, takže ta zbraň má napevno 3 výstřely. Což je super, na 36 palců, je to assault a přes tu můj adaptaci vlastně já si můžu advancenout a vystřelit si z ní potom. Sílu má 9, takže jako laskanon, AP minus 2, což je menší než laskanon, ale damage má napevno 3, takže úplně bomba prostě. Kubův repulzor to minule pocítil, hrozně se mu to líbilo a proto vlastně dneska tady vůbec jsme tady na té odvětě. Proč vlastně fungovala tady to kombo s tou zbraní. Jinak teda na něm mám Monstrous Bonesworthy, to znamená sílu mám svoji jako uživatele, ta teda v tomhle případě je 6, AP minus 2, damage D3 a můžu udělat o jeden útok víc. Takže mám jakoby 5 útoků takhle tady s tím. Invul má teda Warlord 4+, to není nic jako to. A mám na něm vlastně zapnutý Adrenal Glands, který mi říká, že mám o jeden palec prodloužený charge a advance, což asi určitě využiju. Dobrý, půjdeme dál, to tady ten druhej Hive Tyrant. Ten má taky Adrenal Glands, je úplně stejný prostě jako on, jinak ten model jinak vypadá, protože jeden model je dělaný pro lítacího Hive Tyranta, jeden model je pro pozemního, ale v tomhle případě je to úplně jedno. Na něm ještě mám teda Warlord trait, že od první fáze, co dostane damage, tak od konce té fáze má redukci damage o 1. Na něm mám za jeden strategem zaplaceno, že může mít tu adaptaci. A ta adaptace je, že na konci střelecké fáze ta jednotka, který on zabil nějaký model, tak si může hodit D3 a dát tolik mortal woundů. Je to dobrý, ale vůbec teda ne tady proti té armádě Kubový, ale já jsem to neměnil, protože jsem to chtěl zachovat fair. Ne jako Kuba, jo, nechci na to upozorňovat. Jo. Tady ten Hive Tyrant bude takový daka, má tady ty dvě pistole, každá má 6 výstřelů, bez APčka s jedním damagem, jo. Takže tady ten má prostě 12 výstřelů a taky má pak prostě ty Monstrous Bonesworthy. Jsme u maminky, maminka Tervigon, na začátku kola může, když jsou nějaký termaganti mrtví, tak jich až 10 porodit a připojit k nový jednotce, anebo vytvořit novou jednotku, takže super. Má tavku 8 a je to Psycho, to jsou asi jako jediný dvě dobrý vlastnosti a dává reroll termagantům reroll jedniček, když střílejí. Dal jsem na ní dva psychic talony.
Cycling Talon říká, jo, Massive Cycling Talon, pardon, ten říká, že může rerollnout jeden hitroll jedniče, když útočí tady s tou zbraní, což je hezký. Sílu ta zbraň má user AP minus 3 damage D6, takže je docela dobrý, ale ona má hrozně málo útoků, ona má jenom 3 útoky, jo, takže není úplně jako nic extra do toho souboje na blízko, což jsem teda při minulém Battle Reportu taky zjistil. Má teda nějakou svoji Stinger Salvo zbraní ranged, nevím, kde jako ta Stinger Salvo na ní je reprezentovaná, nevím. Ale prostě ji tady má napsanou, Assault 4, síla 5, AP minus 1. Jo, tak wow, takový heavy bolter bych řekl, jakoby, no. Má prostě heavy bolter, ta maminka takový profilově. Tak, jo, zapomněl jsem tady říct, že máme složený batalion, takže 2 HQčka a 3 trupy, 1 trupa, 2 trupa, 3 trupa, tím máme splněný batalion a 1 HQčko a 2 heavy choice, tam jsou teda navíc. A ty trupy jsou teda 2 úplně stejné jednotky Termagantů. Termagant úplně prostě taková základní ještěrka, má jeden výstřel, nic novýho. Může na ní dát sice lepší zbraň než jenom jeden výstřel. Může mít pak 4 výstřely asaltový, jenomže to zase maminka říká, že když rodí znova tady ty termaganty, tak ona porodí jenom tady s tou stejně horší zbraní, takže pro mě by to pak nemělo moc význam. A tady ten Ripper Swarm, to jsou takový krci, který prostě budou kapovat jenom nějaký bot a budou někdy zašitý a budou zase doufat, že tam prostě a zase vyhrajou jako minule. Tak, a že by zase vyhrajou hru, takže jejich úkol je jasný. A pak tady máme teda 2 Carnifexe, jsou oba dva úplně stejný, takže je představím jakoby zároveň. Carnifex akvají Dreadnought bych ho přerovnal od Mariňáku, to znamená tavka 7 životů 8, nemá žádný ten lifebar, aby jsem prostě jakoby snižoval ten bracket. Co teda umím, mám na něm sportsist, to říká, že když na něj střílíš v střelecké fázi, tak máš minus 1 na hit, ale proti Kubovým flameru mi to bude vlastně úplně k ničemu. To jenom abys viděl, že já hraju fair, jo? Abys nenadával. Když dočargujou, tak můžou na 4 plus dát mortal wound. Ale já je tady hraju, protože jsou zase hybrid, mají teda na sobě 2 tady ty Cycling Talony a Heavy Venom Cannon. Heavy Venom Cannon je úplně ten stejný, co má můj Hive Tyrant, akorát s tím rozdílem, že oni samozřejmě nemají ten relik, takže oni mají D3 výstřelů tím Heavy Venom Cannonem. A Cycling Talon říká, že rerolujou si jedničky, síla uživatele, to je šestková, a minus 3 APčko, damage 3, takže jako můžou pěkně kousnout. A oni mají teda ještě abilitu, že když dočargujou, tak mají jeden útok navíc, takže mají celkově 5 útoků a plus 7 odsasem, takže jakoby 6 útoků. No. Jo, takže tady ty 3 velký potvory jsou všechny jakoby docela dobrý, jakoby na blízko, no, jsou takový hybridi moji. To si myslím, že je všechno. Tady od té bitvy úplně neočekávám asi to, že vyhraju, protože tady ta Death Guard armáda, jenom tím, že tam má prostě takovýhle velký model, tak já se mu to můžu vybrat, jo, půjdu ti vším, co můžu do toho Mortariona. A když ti něco procpou do toho tvýho saveu, který ty máš 3 plus 4 plus invul, tak máš ještě feel no pain, stejně mi tam něco ještě vypainuješ takhle, nevím. A nebo ti prostě půjdu do zbytku armády a zkusit to hrát na body. Rozmyslím se podle toho, jaká bude mise a jak bude ta mapa vypadat, protože výhra na body je asi tak jako to jediné, co můžu. A toho Mortariona na tom zkusím prostě nějak asi zdržet, no. Nevím. Dobrý, tak jsme se přesunuli teda k našemu dnešnímu bitevnímu poli, které dneska budeme hrát. Tak, je tady 6 objektivů na mapě, hned si je ukážeme. My si budeme teda hrát, nakonec jsme s Kubou dohodli s kartičkama, takže Maelstrom. Není to takový překopení u Kuby, že pro to hlasoval, protože Kuba chce s kartičkama, aby nemusel napevno plnit žádný body. Mm. A bude to teda, myslím, že Coward Maneuvers. Takže ten hráč od druhého kola, který má míň victory pointů, tak může otočit si všechny kartičky své vyložené aktivní, tak aby byly lícem dolů a tím pádem protihráč neví, co teda plní za objektivy, ten je protivník. Tak, přebereme si dámy objektivy, takže první, druhý, třetí, pak je čtvrtý, pátý, tady je šestý a tam je někde šestý, tak. Takže máme teda 6 objektivů tady s Kubou a teď si hodíme o to, kdo bude útočník a kdo obránce. Jenom zopakuju, ten kdo vyhraje, vybere si, jestli útočník nebo obránce. Útočník jako první deployuje svou armádu, ale obránce si vybírá, jakou stranu deploymentu bude mít. A útočník si potom, co bude vydeployovaný obě dvě armády, vybere, jestli bude začínat, teda jestli bude mít první kolo nebo ne. Obránce pak může zkusit seasonout iniciativu, to znamená, když hodí 6, tak pak začíná on, když bude chtít. Tak jdem si Kubo hodit teda. Tak já hážu. Takže já mám 5. 5. Co máš ty? 3. Tak.
A já budu určitě... já budu určitě obránce. Aha, koukáš, viď? Napady, já si hlavně chci vybrat strom deployment. Tak, hodíme si, jaký bude deployment. A hodím. Tak, hoď, Kuba. Jeden. Deployment je tenhle. Takže to teďkon tady s Kubou připravíme a pak na to pro deployment zónu. Takže si to ukážeme. Takže deployment je takhle, tady je nejbližší bod k nepříteli a tam to zase jde ke straně stolu. Na druhé straně je to úplně identický, takže jde to takhle. Prostřední bod je tady někde v té katedrále, tam v těch vratech. A jde to takhle, tykám tam zase. Kubo, jakou stranu myslíš, že si vyberu? Ano, je to tady ta, nemusím tě napínat. Vyberu si tu. Mám tam jeden objektiv, druhý objektiv přímo deploymentu, mohlo by se mi to hodit, třetí mám hned tady. A tak nějak si myslím, že se stejně budu trochu víc krčit a budu se roztahovat kůvit a na to se mi tady ta strana zdá prostě lepší. Hmm. Tak jo, já beru tuhle a ty jdeš deploynout pro mě. Deployovali jsme. Kuba teda si vydeployoval víceméně všechno u sebe. Co nám k tomu řekneš, nějaká strategie? Půjdu dopředu. Wow. Jsi normálně Rommel. Co bych to jiného řekl? Jist, takže teda kultisti obsadili první patro katedrály, tam kam je pustil deployment. Dole v katedrále Dám je princ. A jasně Mortarion prostě šel co nejblíž tady v té budově. Crawler, všechno u sebe. A všechno půjde určitě na Tyranidy, který ale zaujali nečekaně obranný postavení. Můj deployment byl tady odsud, já jsem si to doměřil takhle, to je nejzaší místo, kam Kubo může dočaržovat, protože nechce, aby mě rozhodně načaržoval první kolo. A tady ty všichni termaganti tady dělají operaci Kryjte se za Negry, to znamená všechno důležité je za nima. A za nima teda stojí dva Carnifexové, můj Warlord, druhý Hive Tyrant, maminka vzadu s druhou kombolajnou, to je tady ta dlouhá čára a ještě tady ten malý ocásek. Tu tam takhle rozhozenou, abych měl ještě tak pokryto tady objektiv. Můžu si doběhnout tady pro ten objektiv, no a tamhle ten ocas dozadu něco, jaký třeba ještě můžu udělat. Ale hlavně jsem si to naměřil teda pro tak, aby na mě vlastně Kuba nemohl dočaržovat s tím Mortarionem a ani flamery od těch crawlerů na mě vlastně nedostřelí, takže budu mít jedno kolo dobro na to, abych získal nějaký objektivy a byl nějaký victory point dopředu. Jseš rád, Kubo? Tak, jseš útočník, vyber si, jestli začínáš, teda jestli si bereš první kolo nebo ne. Jo, začínám. Dobře, já zkusím seasonout iniciativu. Jo, zkusím. Mohl bych si vystřelit. Na šestku, nic. Kdybych hodil šest, tak si beru první kolo já a takhle začíná Kuba. Tak jo, Kubo, pohnutom. Nám k tomu něco říct, tu tvým velkolepým plánu, který se jmenuje všechno dopředu a všichni na Tyranidy. Takže crawleri šli s advencem nebo bez advencu? Bez. Takže tyhle ty neadvencovaly tanky. Ten advencoval Mortarion? O dva palce. Aby se dostal, že jo... Do range na kouzlo, jasně, na kursov Reaper, aby teda do těch termagantů to mohl dát, který jsou 14 palců od něj. Demon Prince, ten se jenom skočil tak, aby nebyl furt ještě vpředu, no tak hlavně za úrovní těch crawlerů, protože to je charakter, tak aby do něj nějaký moje střelecké jednotky nemohlo střílet do toho prince, protože by si určitě rádi vystřelili. A kultisti šli prostě... Jo, a Poxwalkři teda jsou jasně tady zašitý někde, to v tom houseu. Dobrý, pohyb konec, jdeme čarovat. Tak, čarování, no. Takže uděláme s ním, nebo ne. Nejdřív s ním miasma na něj. Dobře, takže miasma dává, jenom vysvětlím z toho hození, jo. Miasma dává, že jakákoliv moje střelba na tu jednotku, která má miasmu, má minus jedna na hit, což je úplně super. Hodil si teda kolik? 7. Já můžu dělat deny, a to asi no třikrát minimálně, spíš víckrát, takže určitě denyovat budu, protože ty nemáš tolik kouzel. Musím hodně víc než Kuba, mám 7, to znamená, že bych musel reroll, nic nedá, nepoužívám reroll, takže mám miasmu. Nech mi tak tu kartičku, že teda tu miasmu, ať na to nezapomenem. Jo, já jenom musím najít, tady to není. Jo, miasmu. Takže Mortarion má miasmu, co dál? Mortarion teda ten Cures of the Leaper. Jasně, a musí teda do těch termagantíků, do těch předních, do těch přední kombolejny. Jo. Vyčaroval na 7, já zkusím counter. Já se bojím, ty věř, že ty to přehodíš, no to víš, jo. Oh, přehozeno, a já jsem to hodil teda jako prasácky, jo.
Mm. Ten tak vyjelo z ruky. Mám to přehodit znovu, jestli chceš? Ne. Dobře, tak já to přehodím, aby nebylo nějaký. Ne. Dobře, teď už to rozhodně není. Tak se dál. Tak. No, smite. Smite asi teda do nich. Počkej, když jsem hodil takový sniper. A jo, takže 6. 7 kostek. No ale na tom, na ten smite jsem měl jakoby už 6. Tak jedno to hodíš pak znovu. Tak, musíš hodit tolik, abys měl vyšší hodnotu než je tavka té jednotky, na kterou to střílíš. To znamená, termaganti mají tavku 3, takže 4 plus je pro tebe mortal wound, respektive pro mě, takže 4 jsou u mě mrtví, třeba vy 4. Teďka tady na ten smite. Dobře, zkusím kantřit. Jste tady docela lesknou ty kostky. 9, kantr. Dobře, to je asi všechno. Dobře. Takže teďka se no, střelba, to asi není. Mortarion advancoval, určitě si může vystřelit teda ty dva crawlery. Jo, Mortari a ten Slugger. Tak počkej, než rozstřílíme jeho Slugger. Tak, moji charakteři mají teda více 10 života, takže můžeš střílet i na moje 3 chata tamhle a tady 3 charaktery. Takže to bych asi mohla jen najít. Takže do Warlorda chceš, nemáš ještě Feel No Pain na něj, takže tak já tam pošlu jak Mortar, tak Slugger. Tady. Dobře. Takže tady ten crawler si vystřelí na mýho Warlorda Hyfteranta. Čím začínáš? S tím Slagerem. Dobře, to znamená, hýbal se 5 plus a reroll jedniček od Mortariona. A 5 plus? Nic. Teďka jednou D6. Výstřelů. 3. Mhm. Dobrý, 3 výstřely. Má Mortar. Reroll jedniček určitě. A je to jinak 5 plus, takže jeden prošel. A 3 plus? Dobře. Pro mě 4 plus i 0. Safe. Mhm. Mm. Tak ten druhý, no. Takže druhý crawler. Všechno na něj. Do druhýho. Ten mortel může třeba přes překážku, že by kovaklně mohl střílet i tam, akorát asi by... Ale on by ho viděl asi i skrz ty okna, takže jestli tak můžeš taky tam střílet do toho. Tam? Mhm, měl bys tam vidět. Tak jo, tak na něj. Dobře, takže změna teda to bude střelba vlastně. Taky do něj. To takže Slugger. Ty vole. Vadí, tak to je znova, nebo to nechle, že takhle. Takže, takže 5 plus, které hodničky? Nic, takže jenom jeden. 5 plus nic, a není to plezek, kterou nepřenazuješ. A Mortar, D6 výstřelů. 4. Mhm. Uh-huh. 5 plus, 1 a 3 plus. Dobře, jeden. Takže pro mě 4 plus i 0. Safe. No, to je všechno. Dobrý, takže tohle to je teda konec Kubové fáze. Žádná charge ani face fáze tady teď není. Splnil jsi něco, Kubo? Z kartiček? Jo, ještě nám teda ukáž, co jsi vůbec vyložil do karty, že chceš plnit, to jsme zapomněli říct. Nám to nemám přeložit. To je jedno. Musím to dát 7 feel no, musíš feel low pain, no, to stačí jenom říct. Potom tady to je secret. Mm-hmm. A potom mám hold the line, no. Jasně, tož nemůžeš prvním kole splnit. Jenže já ale vyhazuju. Tak, teď je teda konec tvýho kola. Dobře, takže vyhodí dvě karty a zůstala tam teda to, aby si nazbíral feel no pain, jo? Mm-hmm. Dobrý, tak se někam vylož, teda vy stranou. Klidně si můžeš dolízat do pěti, to už mám předtím a půjdeme teda na moje kolo. Tak, teď jsem se pohnul teda já. A to je následovně. Tady je ta moje přední kombolajna těch termagantů, která vlastně začíná, tady to už tam nepatří. Tady ta prostě jedna dlouhá řada jenom, ta je teda doplněná zase zpátky maminkou, ty mrtvý termagantíky. A je to prostě kombolajna vepředu, abych potom schytal nějaký kouzla třeba na ně nebo takový. Druhá kombolajna už je mnohem důležitější, protože jsem jí dal tak, že vlastně žádný tady z těch mých monster, co tady mám, taky nebude moc načargeovat, Kuba, pokud nějakou tu kombolajnu hodně nevyseká. Takže moje super kombo. A tam ty se pohli jenom tak a prostě do svého pohybu, aby byli furt jakoby schovaní za těma termagantama. A určitě budu dávat kouzla tady do Mortariona a plus nějaký jiný finty. Kartičky, co jsem si líznul. Priority Order Received, na kterým budu plnit Master the Warp, to znamená, že mýmu Warlordovi stačí vyčarovat jedno kouzlo a dostanu to 4 victory pointy, takže to je super. Overhelming Firepower, to asi nesplním, to je byla velká náhoda. A pak mám jeden secret. Takže stranu tady. A půjdeme určitě čarovat, Kubo.
Začneme, já budu házet třeba tady. Tak, určitě chci začít od maminkou. A teď je otázka, kolika jsem palců. Tak změna plánu. Maminka chtěla původně dát katalyst. Na mýho... Ne, dobrý. Ona, smite. Nejbližší jednotka, Mortarion. Smite. 10, rozhodně prošel. Deny. Mortarion má 3 denáje, Demon Prince má myslím jeden. Já myslím, že taky, tak já to zkusím. Dobře. Tady první smite. Nic, prošel, to znamená Mortarion D3 damage. 2 damage, dvakrát feel no pain. Dvakrát feel no pain, jasně, hezký, bomba, super začátek. Takže žádný damage zatím Mortarion. Takže jako... Další smite. Půjde od něj, od mého Hektiranta. Smite. Ten už musí být na šestku, takže jsem ho nevykástil. Zkusíme reroll. Ne, zkusíme reroll, kašlu na to. Dáme Psychic Scream. To je zatím stejný jako... Psychic Scream je na pěti, takže ten jsem vyčaroval. Ne. Může deny. A když se mi to podaří, tak Psychic Scream říká, že pak můžu hodit víc dvěma kostkama, než je tvoje morálka, jako tvůj leadership, a pokud to splním, tak ti náhodně zruším nějakou nějaký kouzlo, co má on na sobě, a už nebude moct do konce hry použít. Aha, tak to zkusím. Dobře. Třeba hodit 6, je to tam, takže deny. Wow, to se zatím nedaří, to byly 3 kouzla. Ještě 2 můžu. Deny, no. Jak to je Kubo teda s těma denájima, prosím tě? Mortarion dal 2 denáje. Jo, dobrý, protože já se mi to nevyčaroval, já jsem z toho neujede, byl dobrý, takže ti ještě 2 denáje zbývají, já budu mít 2 kouzla, takže ještě obě dvě můžeš zkusit denájnout. Aha. Můj Warlord Hyftirant smite do Mortariona. Zase 5, nevyčaroval jsem. A radši si na sebe dám ten katalyst, takže zkusím, ať mám feel no pain. Můžeš denáj? Musím. Nepotřebuješ to asi. Ještě možná, jo. 9. Ne. Takže katalyst mi prošel. Na Warlorda. Bohužel. Dobře. Půjdeme střílet. A teď to je otázka. Buď teď zkusím je toho Mortariona, což je úplná podle mě pičovina. Mám finou pén, já nezapomeň. To sice máš, ale máš taky hromadu jejich věcí. Nic, tak tady ta první četa těch termagantíků, si všichni do 18 pár palců vystřelí do něj. Do Mortariona. Do Mortariona. On nikam jinam ani moc nedostřelí, ale je to úplně jedno. Mají reroll jedniček na hit od maminky, jsou do 6 palců. A reroll jedniček na wound, protože jich je víc než 10, myslím, 20, teď nevím. Prostě jo, mají. Aha. To znamená 4 plus, reroll jedniček. Za maminku. Vybírám 4 plus jenom z toho. A teď určitě 6 plus reroll jedniček. A v sílu 3 zbraně. Ale já budeš mít jeden save reroll. Tak 2 savey budeš mít, Kubo. Na Mortariona na 3 plus. Dobře, zázrak se nestal, ale že... mohli ti zkusit dát ještě to. Živě 6. Aha. Tak, ty druhý termaganti, ty zadní. Dostřelí. Dostřelí, dobře, tak mi dostřelí akorát 4, takže 16 hitů zadní termaganti do tebe. A ty teda advancovali, takže zase ho naplet na 5 plus, ale reroly furt jedníček od maminky mají. Já mám jedničky na reroll. A beru 5 plus to. A 6 plus zase reroll jedniček. Tak 2 savey. Pojď, tam vidět jedno zraněníčko pěkně. Savey 3 plus? Jo, 3 plus. Mortariona kousli termagantíci. Hezký, hezký. Feel no pain dvakrát. A já už tam vidím první wound a druhý. No jo, já ti tam dám ty životy, neboj se.
Takže Mortarion klesá na 17 životů. Já si myslím, že mě dva životy dolů jako... Ale dobrý dva životy, akorát takovýhle bordel, jenom když je tam takhle pokousal, to zase jde. No, to začíná, hele, už se ti to hroutí. To určitě. Tak, půjdeme dál. Teď jsem úplně jako na hype, to je dobrý. Teď ale to, co fakt potřebuji jako rozmyslet, no. Takže bych fakt zkusil toho Mortariona rozjet. Ty to zkus, vystřel do něj celou armádu. Ty mě lákáš. Dobře, máš to mít. Můj Hive Tyrant. S tou relikví, to je můj Warlord, si vystřelí do tvýho Mortariona. 3+. A můžu rerolnout jeden hit roll. Všechno hit. 3+, síla 9. Já ho přehodím. Na command point. 3+. Hit, tak 2 savey, 4+ pro tebe. Ojojoj. Dobrý, v pohodě, ale já jsem si vzpomněl, že máš miasmu, ty jsi to taky jinak nevzpomněl, jo? Jo, vlastně. No, nevadí, dobře, takže... Opeď. Vystaže, no, prostě máš save, no, good, bomba, ty vole, byla to píčovina, ukratil jsem na to victory point, teda command point. A měl jsem střel toho blbýho tanku, no, samozřejmě. Tak to jsem posral. Kdybych si vzpomněl, že má tu miasmu, tak do něj ani nestřílim. Ach jo. Tamhle ten Carnifex si vystřelí tady do tebe. Jsi střel do tady toho, ne? Ne, já chci do tohohle. Dobrý, budu teda střílet tady na něj. Tamhle tím Carnifexem na něj. A tady jsem si všiml, že byly špatně životy, jo. Mortarion má na full života 18, to dostal 2 damage, takže má 16, jo. Předně byla 5. Tak, teď teda ta střelba. Takže Carnifex do něj. D3 výstřelu z heavy venom kanonu. To vidím do tebe. 2 výstřely. 3+. Rozhodně hit. Síla 9, 3+. Na vant. Jeden prošel. Jeden 5+ save. Ta prdele, ty vole blbá garda, ale. Všechno tam má invu a pak to má feel no pain, jako ty vole. Kdo tohle vymýšlel? Tak druhej, můj Carnifex. Střelba taky do něj, takže jde 3 výstřelů. Vymýšlej to člověk, který miluje Dead Gardu. No jo, no tak to je vidět, jako. To je druhý Carnifex do něj, jeden výstřel. 3+. 3+ na vant. Nic, sakra. Ne, kostky, potřebuju teď pomoct. On, tady ten Hive Tyrant, co má ten Daka, ty 12 výstřelů, se vystřelí do tebe. Počkej, do Mortariona. Miasma. Dobře, 4+. Na hit. A jeden si přehodím za svou adaptaci. Takže tohle mi prošlo teda. A síla 6 na tvojí sedmičkou tavku. 5+. Dobrý, docela. 4 savey. Na 3+, nemám AT. 3+? 3+. Všechno. Všechno save, dopadala už. A 3+, myslím. No dobrý, tak zatím se to úplně nedaří, tak jak jsem myslel, nevyužívám bez toho, co jsem mohl. Že bych dostal nějaký victory pointy. Že ta odvěta ti přinese to, že se budou si zahrávat i špatná věc. A to si myslím, že bylo moje pivo. Mám ještě maminku, 4 výstřely maminkou, tak třeba taky do Mortariona. Takže na 5+, kvůli miasmě. Jeden si přehodím za adaptaci. A 5+, jsem síla 5 jenom. Nic. Maminka nesklamala, tam je to normálně. No, a to je všechno i z mýho kola, protože já už nebudu nic, žádný charge fight face, nic. Splnil jsem teda priority order received, to říká, dostaneš 3 victory pointy, pokud splníš tu následnou kartičku. To byl Master Dwarf, můj Warlord vyčaroval to kouzlo. Takže za to mám 3 body, za priority orders a jeden za tohle, mám 4 body za tohle. Cože? Mhm. A to je všechno a jednu kartičku si vyhazuju pryč. Takže mám 4 victory pointy a to je zatím všechno. Můžu od Kubovýho druhýho kola, kde teda pohyb byl následující Kubom. Takže Crawler šli dopředu, jo, o 9 palců bez advanců. Mortarion skočil sem k
Tady máme trošku blízko, tak já maličko posunu, aby tam byl teda nějaký ten palec, plus minus. Devon Prince vylítl na hradby a to je vlastně asi všechno. Tak, nějaká psychická fáze, určitě ji budeš chtít mít. Jo, kartičky, jasně. Z minulého kola mám... Jak musíš sbírat ty Feel No Pain prostě, takže kolik jich tam máš teda? Tři. Jasně. Secure 4. Secure 4 je tady. Tam. A tady to je schodný. To je Secure, teda Secret, jasně. Dobrý, tak čím začneš? Tak červený. Já bych asi dal Cures of the Leaper. Dobře. Na mě, protože by se mi strašně hodilo, kdybych je vyčistil. No, to je stejně na nejbližší jednotku, takže v pohodě. Takže potřebuji vidět 7. 10. Je to tam. Já zkusím deny. 11. Takže potřebuji 11 hodit. Rozhodně ne. Takže 7 kostkama hoď. A všechno, co přehodí moji tavku ty jednotky, je pro té Mortal Wound. Nicméně, všichni jsou do 7 palostek od Mortaliona, takže mají tavku jenom 2 teďka. Takže 3 plus je pro to Mortal Wound. To už se dá. 3 plus je Mortal Wound. Tak jenom 4 a já vezmu... Aspoň ty 4. Tak já to budu brát, ty stejně padnou. Nic já vezmu. 2. 3. 4. Tak, co dál? Přemýšlím, jestli si nedám Hammerhand. No, takový ten Hammerhand, jako no. Protože to by se celkem hodilo, že? Hammerhand je teda, my říkáme tomu kouzlu, že ve fight phase ten, kdo ho má, v tomto případě pravděpodobně Mortarion, tak bude mít Kvandrolu plus 1. Ale to tě asi stejně jedno, protože stejně na 2 plus, jako na ty Termaganty, tak jako tak. A šestka by byl další Mortal Wound pro mě, takže jestli mi nevyčistíš ty Termaganty, tak stejně to asi k ničemu. Ale jestli myslíš, že je vyčistíš těma Flamerama... A nebo dám Smite, že na ty Termaganty, ještě. No, to asi jedno. A nebo vlastně ještě Demon Prince může. Právě, Demon Prince může jaký buď to Miasmu nebo Smite. A já přemýšlím, že bych možná dal zase Miasmu. Protože je to prostě nejlepší kouzlo asi tvoje, no. Takže dám asi Miasmu zase na toho. Takže na Mortariona chci dát Miasmu, od Demon Prince. Nevidím ani jednu kostku. Dobře, 7 prošlo, zkusíme určitě deny. To asi přehodíš, si myslím. To je můj druhý deny a je to deny, takže nemám Miasmu. To máme radost. No a teďka teda ještě to jedno kouzlo vlastně můžu večerovat. Jo, teď zapnul teda od toho, a to jsem večeroval předtím, to už je jedno. Takže Smite teda nebo tu? Jenom Smite, já se bojím, že je nezabiju. Zabiju, že Smite? Ještě si nečeroval Smite, že jo? Ne. Takže na 5, takže můžu kantřit? Jako, no můžeš, no, já si... Deny? Deny. Zase o jednu. Stačí. No a teďka... Na to už se historie neptám. Teďka se střelepo. Jasně, to bude teda všechny to je kouzla. Tak jo, čím začínáš teda? On. Takže první crawler, tak řekni nám, jak bude střílet. Flamery, Flamery se Slagerem do nich. Jasně, do těch Termagantů, do Comboliny. A Mortar, ten asi... Mortar. Má 12 palců minimální do střela, jo? Nevím, kam se s ním chtěl střílet. No, to je taky no. Teďka, jestli já ti to nedám do nějakých těch tvých charakterů. No, určitě nebudeš moc pravděpodobně na něj, klidně to zmeřil, ale myslím si, že není do 12, ten není rozhodně do 12 palců. No, tenhle ten možná, už možná bude, když se ho změříš. Myslím, že ne, ale koupi. 12 je takhle. Ne, tak do něj nemůžeš, vůbec. Jasně. Takže já můžeš... dám asi do něj. Takže do tohohle Hive Tyranta, jo? Nebych chtěl zkusit co nejvíc poškodit. Dobře, tak jo, čím začneš? Flamery, 2D6. Hrozně to hážeš, Kuba, hážeš to k sobě. 5 výstřelů. A 2 plus. Reroll jedniček. A já nemám safe, takže pro mě 5 mrtvých. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, ale jo, uděláme to tak. Takže 5 mrtvých Termagantí. 400 beru. Dobře.
5 plus reroll 1 tam asi nebude, to už je daleko od něj, takže jenom 5 plus a 3 plus. Ne, 2 plus, prvním, takže snižuješ štavku. Takže další 8 mrtvý minus, a máš AP minus 1, takže... A kolem bys mi tady neprošel tím Mortarianem. Mhm, a ten? Mortar. Mortar. 6 výstřelů, 2. Jenom 2. 2 krát 5 plus. Dobře. A 3 plus. Ou. 2x 4 plus invul na mýho High Tyranta. Do prdele. No dobře, no. Takže dostávám 2x6 damage. To je 2 šestky, budu spokojený. No jo. Do prdele, že jsem ten nepřehodil, kurva. Takže na 4 životech, no. Už nám to trošku začíná tady padat. To se mi líbí. Do prdele, že jsem to nepřehodil, ale se nehodíš tu šestku tam. No tak jo, co další střelba, tak asi druhý crawler, víc? On zase flamery se slagerem zase do nich. Mhm, do tý kombolajny, no. A mortar. Teď čekám, viď? Myslíš, že na něj vystřelí košu zase nebude 12. U nejbližšího bodu to bude takhle? To už... Prostě na Marlorda nemůžeš. Takže nemůžeš sem, můžeš akorát sem, na ní, anebo na to Carnifexe vzadu. Takže sem. Dobře, na to zadního Carnifexe. A čím začneš? To se je Flamer. Dobře. 2D6. 9 výstřelů. 9. Autohit, Renault jedniček, a je to 2+. Plus. A takže 9 mrtvých termagantů. Jo, vlastně. No jo. Teď už to začíná být blbý. A najednou to padá. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Ježiš, tady mi padla ruka. Nevím, kde byla. Takže jak jsem to říkal, 2, 4, 5 a přesně 4 tady, takže 9 je mrtvých. No jo. A já už tady teda nemám žádný termagant. Tak, to se mi povedlo. No, měl jsi zhodit ten hammerhand na toho Mortariona. Tak pojďte, chlapce. No a ještě teda ten mortar. Mhm. Jo, slager nám zaniká, mortar má jeden výstřel. Nic. A pět plus nic. No. Střelba, to je asi všechno. Ještě si můžeš vystřelit... Na tu jeho pistoli. S ním tu pistoli, anebo si můžeš dát ten strategem, jak jsi říkal. Jo, že tam do těch, já si dám ten strategem. To já ukáž mi teda ten strategem, za 3 command pointy to je, takže Kuba je tím pádem bez command pointů. Je to takovýhle nějaký Nargles rod a říká to, že označíš toho charaktera, který to střílí místo svojí střelby, což je teda Mortarion. Do 7 palců od něj, všichni, co jsou v range, si hodí 4+. Pokud hodí 4+, jakože to zasáhne, tak mi Kuba potom dá automaticky D3 mortal woundu. Tady máš tu kartičku. Takže jako, jasný, že Kuba tady zrovna jinou strategii nevymyslel, že to prostě všechno zabije, no. Tak. Tak, na kom začínáš? Takže všichni jsou do 7, kromě jeho, že? Kromě Carnifexe vzadu, přesně tak, jinak jsou všichni dobrý, do 7. Dobrý. Tak někdo začni. Tak u něj. Dobře, takže Warlord. 4 plus. Jo. D3 mortal wound. Ty vole. Jeden. Kromě Fjellow Pain, 5 plus. Ty vole. Dobře. No, dobře, tak on. Kdo on? On. Dobře, Carnifex. Nic. Tak tam ten Life Tyrant. Ty vole, nic. Taky nic. Tak máma. Maminka. Jeden. Dobře. Tři. Tři mortal woundy, takže maminka je na 11 životech. Tak já ji tam dám. Počkat chvilku. Tady a tady. A... K tomu teda tady ty jedny termaganti. Nic. A... Ještě tak, druhý, myslím, že ty už jsou mrtvý, ty jsi je všechny vyčistil. Počkej, termaganty. Teď to je jedna celá, jo? To je všechno jedno a jiné. Aha, já jsem si, že... No tak to je jediná kombo. Jsem fakt udělal jako pak nic. Já jsem měl jenom 3 útoky. No a 3 command pointy, je to hezký, vi? No ale to je jedno. Tak ještě na začátku. To, co jsi potřeboval, tak je, že je vyčištěná ta kombo line tady vpředu, to obrna. To je z tvý střelby asi všechno, protože Mortarion jste nám vzal střelby na úkor tady toho stratagemu. Charge phase. Kdo bude chargeovat?
Mortarion. No, to je divný, to hlavně, že jsi tak hodně dlouho promýšlel, jako to bude chargeovat. No to jo. Bude chargeuje na něj, že jo? Ale počkej, já mám ještě na začátku. To je začátku. Potom, co potom počargí až. Jaha. To je na začátku fight phase. No tak on charge na něj. Dobře, jenom na něj, jo? I když ale já ty vejo, já potom ještě, že bych někam načargeoval tohoto. Já přemýšlím, jestli to nenačargeu ty vejo do něj. To může zabít Warlorda. S tou relikou. No teď jo? A má tu reliku, no. Tak nejdřív von do něj. Dobře, takže charge na mýho Warlorda. Overwatch, 3 hity. Potřebuji 6 plus, nic, může jdeme rerolnout. Dobře, 3 plus. Taky, pro tebe 4 plus inu. Jeden. Promiň. Takový podvod, ty vole. Tak já hodím na se charge. Ty vole. Dva palce ti překvapivě budou stačit. Ještě, že tam jsem. Ty vole, jo. Co dál? Teďka ten Demon Prince. Nemáš teda na přerušení, vníž command pointy, no. Já ti přerušit ale můžu, já rozhodně na přerušení mám. Právě, no. To se rozhodčí, mi umře. Ale zase ti můžu zabít oba dva, že jo? Kdyby se no mi to ale hlavně já ti toho Demon Prince tady nemůžu načaržovat nahoru, já tam nebylo s těho sejvá monstrama. Tak já ho tam nechám zatím, asi radši. Dobře. Takže Mortarion, jdeme na to. Máme tady začátek fáze, to znamená, že jak jeho abilita mu říká na 4 plus, teda jinak do 7 palců jakákoliv jednotka, na 4 plus zase dostává D3 damage. Takže úplně stejně jako předtím. Jako před s stratagemem, takže u koho začínáš? U něj zase. Dobře, tak ho ještě jeden. Je to tam. A D3 damage? Nevidím tam. Ty bude zase jedna. Jeden damage, full OK. Nic, takže jsem na 11 zatím. Jej, dáme mu to tam. Když ona se stejně umře, no dobře. Carnifex. Dobře. Dobrý, dá 3 damage. 3. 3 damage, takže Carnifex je na 5. Druhý Dobře, Heftirant. Jo. Super, bomba, ty jo. Jo, tak další dva rundy. Takže ten je na 2. 6 nedostal do fightu, už je skoro po smrti. Mama, jo. Dobře, maminka, ano. Dva dolů, takže je na nevíti. Ty, on dostal snad každý zatím. No zatím jo, a vypadá, ještě ty, to, jo, ty termagantí, no. Termagantí, 4 plus, ty dva, to není možný. A dva. Takže dva jsou mrtví a to třeba tyhle. No a ještě, škoda, že ještě tam není ten druhý, ty jo. No, hezký no. Tak začneme teda už asi. Kterém si teda teďko zvolíš na to, aby si s ním látil teda toho? Zvolil jsem zbraň, kterou vlastně jako budu mít 7 útoků na 2+2+ a budu mít D6. Jo, to je myslím takový ten blow vlastně, jak to má. Jo, dobrý, chápu, seš, máš to do jednoho cíle. Takže 7 útoků si naber. 2+. Reroll. Aha. Reroll jedniček, to mám tady v sobě prostě jenom, jenom tak, protože je šéfik. A 2+, máš sílu 16 tady s tou zbraní. Tak to asi klidně můžu to hodit. Takže 4 plus inu. Jeden určitě chci přehodit za command point, 4 plus. A sakra. Já dám pryč command point, jsem na 6 teda. Takže 3x D6. A 3x D6, takhle házej. Kolik máš životu? Kolik tam je? 11. Kdy se komu mohl přežít. Tak pojď házej. 6. Jednička. A jsme v prdeli. 6. Dvojka. Ha ha ha, to je 3x fílu. Počkej, děláš ještě 3 kusků, sorry. 1, 2, 3, jo. Dobrý, takže 6x fílu pay, ale tak jako tak. Si prdel. Cože? Takže 3 damage jenom. Takže jsem na 8 životech. Tak to spadlo fakt úplně dně. Tak to jsme rádi, tam máme radost. Dobrý, můžu to vracet? Do Mortariona teda bude mít High Tyrant. 5 útoků mečem a 1 vocasem, to bude ta černá kostka. Takže 2+. A
to je dobré, může rerollnout, není potřeba. A Mortarion má tafku 7, takže pro mě 5 plus. A to jako jsem nehodil vůbec nic, jo. Dobrdele. No tak jo, tak to je asi Kubo konec tvýho kola, co jsi splnil. Securnul si 4, to je tady někde pod Mortarionem. No, to je jeden bod, no. A to je všechno. To všechno. Dobrý, no Kubo, dal jsi mi dobrou šanci na to, abych tady tu hru ještě mohl vyhrát. Takže, nechávám v souboji teda Hive Tyranta. K němu si popojdou palec od něj, Carnifex a Hive Tyrant. Maminka si popošla sem, předtím porodila 10 malých krys tady zase. Ty se tady tak nějak jako popohly. A budu s ním určitě střílet do tvýho Demon Prince. Carnifex dopředu, ten tady čumí na to Crawlera. Maminka si taky popošla, co to šlo, půjde si po Crawlerovi. No a tady uvidíme, jak se ničí Primarcha. To určitě. Tak dobrý, jdeme čarovat. Tady ten můj Hive Tyrant na sebe si chce dát Catalyst. Na ten Feel No Pain. Můžeš kantřit. Kantr. Takže nemám Catalyst. Pak chce dát teda Smite na Mortariona. U mě zatím dobrý. To asi nebudu přehazovat. Já budu mít no pět kouzel. No. Dobře, takže dostáváš D3 damage, to znamená 2 damage, akorát Feel No Pain Mortariona. Jeden. Mhm. Takže máš jenom Feel No Pain navíc, jak to tam počítáš? Jo, počítám tady. Čtyři. Pak bude teda čarovat druhý Hive Tyrant, takže Smite na 6. Nic. Ten Psychic Scream. 7. Můžeš kantři, už ne, můžeš klidně kantři všechno, protože máme stejně kouzel jako Dynamo. Nic. Nic, dobře, takže pro mě D3 damage. 3 dal, 3 boundy. A jenom jeden damage, takže máš další Feel No Pain. No, už mám 6. Já teď musím hodit víc než to, tolik, kolik ty máš morálku a pak ti náhodně vypnu jedno tvoje kouzlo. To jsem rozhodně nehodil víc než to, ty máš morálku. Pěkný, no. To je jedno, zkusil jsem to, viď? Je to jo. A zbývá mi tady poslední maminka a ta si to dá taky do něj. Ta si může vybrat, jestli to dá do Crawlera nebo do něj ten Smite, takže ho dám do Mortariona, jsem stejně daleko. 11, to bude D6 Smite. Zkus kantrn. Tady je šestka. Dobře. D6 Smite. Nechávám. Pětkrát Feel No Pain. Mortarion. Dva woundy, takže máš další dva ty. No, jsem tím pádem tam zasplnil. Takže máš splněný ten stratagem teda. Už mám 7. Takže už to nemusíme hlídat. Dobře. To je všechno z mýho čarování, půjdeme střílet. Takže tady ten můj gang ještěrek si to všechno vystřelí tady do toho tvýho Demon Prince. Je to proto, že je blíž než ostatní jednotky, takže můžu onech charakter, takže to neblokuje. Nerozstřelí akorát jediná, to znamená, že tady mám 2, 4, 6, 3, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 výstřelů. 26 výstřelů. Reroll. Jedniček za maminku, takže vyberu jedničky teďkon. Asi takhle. A teď 4 plus pro mě. Tam to byl dobrý reroll. Teď cítím nějaký damage z toho. No, to určitě. A ty jsi stavka 7, to znamená 6 plus pro mě. Reroll jedniček za to, že nás je hodně ještěrek. Takže pro tebe to vypadá na 4 savey, 3 plus pro prince. Tam. Je tam jeden a Feel No Pain. Ty ještěrky, ty jsou zlý dneska, ty to tam rozdávají, ty damage normálně. To tam dávaj. Mortariona pokousali, ty bacha, ne? Dobrý, jdeme střílet dál. A protože já tady toho moc nevidím z těch tvojich jednotek, tak vystřelíme si on na Crawlera, to znamená D3 výstřelů za ten Heavy Venom Cannon. Dva výstřely, 3 plus, jeden můžu rerolnout za svoji adaptaci, dobře. A 3 plus, protože jsem síla 9, je štavka 8, jeden save, 5 plus, teda 4, 5 plus, promiň. D3 damage, teda promiň, napevno 3, takže 3x Feel No Pain Crawler. Dva.
Takže crawler je na 10 životech, jo, teďko. Mhm. Tady ten můj druhý Carnifex vidí skrz okno na tohohle tvýho crawlera, takže se do něj vystřelí taky. To znamená D3 výstřelu, 2, 3 plus, jeden si přehodím za svoji adaptaci, a 3 plus. Takže 1, 5 plus, save zase nejde. Save. A můj Hive Tyrant, ten Daka Tyrant, to asi vystřelí do tebe. Akorát můj Daka Tyrant je na horším bracketu, to znamená, že teď střílí na 4 plus. Takže 12 výstřelů na 4 plus. A já mu dám asi nějakou. Já jsem předtím ještě zapomněl použít ten stratagem Rapid Regeneration. Necháš to použít na konci movement fáze nebo ne? Podvádíš, ale jo. Dobře, děkuji ti. Takže Rapid Regeneration chce dát určitě na mýho Hive Tyranta Warlorda. Ten říká za 2 command pointy healni mu D3. 3. Takže jsem o 3 zase nahoře a jsem teda na 11. Tak jsem na 11 ondech. To bylo teda za 2. Takže mám 4 command pointy. A ještě použijeme teď ve střelbě už normálně za jeden command point, nějaká Scorchbox, nějaká jednotka, co má flashborer nebo flash, jo, asi jenom flashbordery asi. Nebo ne, to já tak budu. Ne, to nechám být. Tady ten Daka Tyrant si vystřelí do toho tvýho Warlorda. 12 hitů na 4 plus. Je nemůžu rerollnout za adaptacím. I tak to je takový výborný. Mega střelba. 5 plus jsem síla 6 a 1 save 3 plus pro tebe. Jasně save, v pohodě. Easy. Maminka, ta už si nemůže vystřelit do tvýho prince, protože pro ně je ten crawler blíž. Takže maminka si vystřelí tady do toho rozjetýho crawleru, 4 výstřely. 4 plus, 1 si rerolne za adaptaci, nic. A 5 plus. Safe, 4 plus. Ne. Takže jeden feel no pain. Ne. Takže jsi na 9. Si dám. To si myslím, že je z mojí střelby všechno. No, určitě jsme jich třeba všechno a půjdeme charge. Takže první, Tervigon chce na tvýho crawlera. Mm-hmm. Takže 2D6 střelů za flamer. Mm. 4, tak to je mega dobrý. Takže máš autohit a teď hrdou ledniček ještě a potřebuješ jinak 5 plus. Jeden pro mě 4 plus save, jeden damage. 4 slagery. Mhm, 6 plus potřebuješ? Teda jo, 1. A 5 plus. Dobrý, ten katalyst jsem tady dostal nebo ne? Katalyst si... Já myslím, že jsme ho denial, ne? Jo. No, ten byl denial. Já na stranu. A teď teda můj charge distance pro Tervigor. Rozhodně dobíhám. Ach jo. Tak. Další charge move určitě chce, tady ten můj Carnifex na tebe. Takže zase, 2D6. 8, to už bude víc. 4. On teď komprofi to je výhodu, protože tady máš command point, ty nemůžeš mě přerušit, no teďko. Takže já se na charge uším. Reroll jedniček asi nemáš. Mám. Jo, to je vlastně, jo, to play webna, sorry, to play webna. A potřebuješ 5 plus. Tu. Ty vole, jenom jeden. Ne, 4 plus, 4 plus ti stačí. To byl stejně jenom jeden, takže jsem přetom. Safe. A Carnifex, charge distance. Jo, to dobře. 6 plus, slager, nic. No. Charge distance. Jenom 6, ale je tam. Je tam, no. Zase pro změnu. No a teď se načaržuj toho Mortarion. No, Mortariona určitě na chargeu, teda Carnifexem a Hive Tyrantem, takže házet to nemusím, jsem palec od tebe. Takže tak, a tak, jsem tam. Dobrý. O, teď si myslím, že to bude jen... Teď jdeme pěkně si zaútočit, takže já nejdřív čím začnu, tak bude určitě ten můj zdravý Hive Tyrant. Ten bude mít teda 5 útoků a jedna ráno od sasem. Na 2 plus určitě, jo? Takže 2 plus. Takže do Mortariona. Jo, do Mortariona. Tak já nenačaržoval jsem i kory. Přehodím za svoji adaptaci.
A teď mám sílu 6, to znamená potřebu 5 plus na Mortariona. Hezký. Hezký. Tady to je teda můj hod na 5 plus, výborný. Takže pro tebe jeden 4 plus safe od meče. Jasně, že safe. No. Druhý Hive Tyrant, ten bude mít asi stejný počet útoků. Ale už bude horší, ne? Ale bude určitě horší, má jenom dva životy, to znamená, že na low profile, takže na 4 plus. Jeden můžu přehodit za adaptaci, jasně, že nic. 5 plus, jeden safe, 4 plus. To prdele. No jo, Mortarion, no. To je prostě Mortarion. Já bych si řekl, co to je. Spíš to jsou moje kostky. No jasně. Tak, Carnifex. Co tam látí do toho Mortariona, takže má 4 útoky v základu a ocas. Dočargeoval jsem to, že na 3 plus zasahuju, jedne se přehodím za adaptaci a jo, jedničku jsem mohl přehodit vlastně normálně, za to ještě nic. Tak a na wound 5 plus, takže pro tebe 1, 4 plus i 0. Nic, jo? No. Takže pro mě 3 útoky, 3x feel, teda 3 damage, 3x feel no pain. 3x feel no pain. Takže 2 damage dostával Mortarion, takže padá na 10, konečně něco mu prošlo, protože to byly poslední moje útoky asi. Nevadím. Tervigonga. Tervigon si tady, ne, tady Carnifexe si třeba dáme ještě. Takže taky 4 útoky a 1 osasem. 3 plus za adaptaci reroll. 5 plus, jeden moc jsem akorát. Máš myslím 4 plus, já se radši podívám. No já se to stejně na to mám dvojku. Dobrý, a pro mě jde 3 damage. Takže 2 damage, crawler. Jasně, do prdele, dvakrát final pain, ty vole. Tragédie, ty vole. No tak poslední teda to Tervigon, ty vole, to je bída tohle. Tervigona tady a... Teď co udělá? Tyve, teď toho udělá hodně, má totiž 3 útoky. 3 útoky. 4 plus. Jeden si jde rolnou za adaptaci. Jo, je to frajer. A si 7, takže 5 plus. Nic, no to prdele, ty prdele. Sakra. Nic, za 3 command pointy. Strido. Vypadá to špatně. Za 3 command pointy dávám, že on si zabuje ještě jednou tady v tom, tady v té fázi. O ne. Tak pojď, teď zase vysvětlím. Jo, počkej, ty mi to můžeš vrátit vlastně teďko. Takže až potom, co ty mi to vrátíš. Já ti to můžu vrátit, jo. No teď můžeš vracet ty. Teď si zabuje. Jo, ne. Tak. Já teďka přemýšlím, jaký mám dát útoky. Mám tady Carnifexe z 5, mám tady jednoho Hive Tyranta na 2 životech a mám tady jeho na 11. To by bylo dobrý tě zabít aspoň tady ty 2 a vyčistím aspoň 2, že jo? A to se mi bude hodit celkem do... Máš 7 útoků, jako takže přemýšlím, že bych dal ty silný těch 7 vlastně na D6. A když tam mám 2, tak bych dal... Tady ten má invul, tady ten nemá žádný invul. Ten je tady bez invul save, takže mám 6 plus jakoby na save proti tobě. Tady ten bude mít 4 plus invul save proti tobě. Takže asi 3 a 4, jako třeba 3 a 4. Dobře, to by asi mělo úplně v pohodě vidět. Takže teda 3 do... Do Carnifexe a 4 do Hive Tyranta. Dobře, tak čím začneš? Tak nejdřív ty 3. Dobře. Jestli takže... to spadne jako předtím. Mohlo by. Tak 2 plus. Jeden rodníček. A 2 plus. Tvojí webná reroll jedniček. Takže pro mě 3x6 plus save. 2 prošly, to je 2d6 damage. Tyvo, to bylo do Hive Tyranta, že jo? Ne, do jo, toho, do toho. Jo, dobře, tak to nemá, no. Takže ten je rozhodně mrtvej. Tady je 10. Dobrý. Takže rozhodně padnu. A teď teda do Hive Tyranta. Teďka teda 4. Tak bude mít teda invul, jasně, 4 útoky, 2 plus, 2 plus. Takže 2 plus. Máš sílu 16. Reroll 1. 2 plus. Takže 4x4 plus invul. Ty vole, to si děláš prdel. Počkej. Reroll, pomůže přežít. Ne. Za command point reroll, to je 4 plus. Ne, ty vole.
Všechno vysejmoval, chlapec, mám rád. Dobrý, teď se teda dostáváme k tomu, že ze své strany dobojováno, takže já používám za 3 command pointy, to byly moje poslední command pointy, že si může zabojovat teda tady ten můj v pohodě high tyrant znova do tvýho mantaria. A to je za 3, jo? Za 3. To tak. Bych nedal. Možná drahý jak svině, no, tak... 2+, všechno. A 5+, tak pojďte chlapci, teď to půjde. Do prdele, no, tak jeden se je 4+, no. Tam. Kdyby jsi řekl rovnou, tak jsem ty 3 command pointy nepoužil na to. Kdyby jsi řekl rovnou, že podvádíš, ty jo. Tak to není normální. No dobrý, tak to bude z mýho kola asi všechno. Ty mi ještě teda udělal, jsme zapomněli, že může vracet na crawlerek, tak teda něco vrhá. Ježiši, no tak. Takže tady máš... je, myslím, že napevno 3, potom D3. No, takže... Takže první... napevno 3 teda. Takže tady ten crawler, jo? Jo, do něj. Dobře, takže na 6+, nic. Druhý crawler. Ten je taky plnej, jo? Mm-hmm. Takže napevno taky 3. Tak. Jeden no. Save, 3+. No, pojď. Teda 4+, to měl, kolik jsi tam měl? 6. Jo, dobrý, já jsem stejně vysejoval, takže to je jedno. Tak jo, tohle je teda konec mýho kola a já jsem teda splnil... Jo, tamhle jsme zapomněli, že jsem ještě vydeployoval z Deep Strike krtky, který tam kapujou jedničku, to znamená Secure Objective 1 a Behind Enemy Lines se v nepřátelském deploymentu. Já jsem splnil 2 body, mám teda celkem 6. No, máme tady tvoje třetí kolo, tak nám ukaž, co jsi tady vystal. No, tak tady jsem si fallbacknul. Takže aby... tady je co? Takže tady po crawler si udělali fallback. Jasně. On, Demon Prince se pohnul odtud sem a byl na začátku. Takže já sletěl se z baráku tam. Mortarion prud stojí a je v boji. Tady je fight, a Fox Valkyrie akorát si se běhli dolů s Advancem teda. Zkusí na ně. Jo. Je, do těch ryperů se dostat. Hm? Dobrý, čarování. Tak, čarování bude. Já mám... nejdřív začnu u Mortariona, jo? Mm-hmm. Tak, teďka, co já dám? Má 11 života, já se dám Hammerhand. Popravdě asi nepotřebuješ, ale abys měl jedna lepší Wound Roll. Ale můžeš mu dát Mortal Woundy, no, takže to by se mohlo hodit, to je fakt. Tak. Takže dáváš teda kouzlo, který se ti rozhodně ani nepovedlo, takže v pohodě. Takže ještě jedno můžu. A to já dám... Já dám asi smite. Mhm, chápu. Ale asi si můžu vybrat. Můžeš si vybrat a můžeš ho zabít. Kolik on má životu? Má 2 právě, no. Tak to já si myslím. Tak že myslíš, no. Takže smite. Ježiši, peril. Ale já to nechám, já nemůžu přehodit. Dobře, tak kolik dostaneš damage? D3. 2. 2 woundy, 2x feel no pain. Jo, takže nic. Mortarion nic. A mě kolik dostanu damage? D6 damage. Jo, je mrtvej. Tak to jsem rozhodně mrtvej, hodím si, jestli posekám ty okolo, něco jako výbuch, ty rany jdí do prdele, fakt že jo. Hele, ale prosekáš jenom sebe, viď? Ne, to sekám všechno okolo sebe, to dělá akorát Tervigona, to dělá nějak zpraseně. Takže do 3 palců jde 3 damage, to znamená, že on to dá sem a do Tervigony. Takže tenhle je určitě mrtvej, toho zabil smite. A teď teda Tervigon, jde 3 damage. 3 damage. Tak to se mi přesně nehodí. Je to frér. A Mortarion? Jedna. Tak taky. Jedna. Dva. Šest, tak, že dva. Takže to nikdy nejde vidět. Takže... Jeden. Dobře, je na 9. Už je podle mě možná skriplený jako Mortarion. Myslím, že na 9 už byl, ale to je jedno se podívat. Já nemůžu za to, že ty kostky utíkají. Nevadí. Výmluvy off. Dobrý, takže to bylo tady. Ještě můžeš čarovat... Jo, s Demon Princem a to já... To jestli taky, já mám Miasmu a Smite vlastně. No. Já když vlastně jeho zabiju, tak na ní si bude dát střílet, ale jenom od nich, jo? Takže asi s Miasma je celkem k ničemu, bych řekl. Já dám asi Smite na něj. Dobře, to je Smite do Carnifexe. Zase velký smite, hezký. D6 damage. 4. 4 damage, takže je na 4 životech, dej mu tam 4, prosím. Jo? Tak. A to je konec teda čarování a střelba. Střelba, to asi nebude, protože ty fallbackovali. Jasně, to a je. Ten měl fallback, který jsou kultisti, jsou to boxvolkři, nemají střelbu. A ten si může vystřelit, ten má pistoli. Protože on má asi pistoli. Takže si může vystřelit do něj. No, jednu ránu na 2+.
Já nevím, dobrý, co tam je. A 2 plus, teda 3 plus, promiň. 6. Promiň 4 plus 1. Ha. Oh, dostávám damage. Hajterán, který dostává 3 damage od Mortariona. Takže feel open. Nemám, děkuju ti, že jsi mi ho skantřil. Já ti to. A mám tím pádem teda 8 života celkem. Čekaj. Ta kostka nemá za to tolik stěch, abys tady dlouho hledal na tom. Ježiši. No dobrý, tak hezky. Ale jako na to, že to byla blbá pistole, tak se mi dal 3 ty, jo. A tak to já neříkám zase, že jo, ale... Ne, ona je silná. Ty jsi skriplený na 9 životech s Mortarionem a máš jich kolik? Máš jich 9. Přesně 9. Takže máš teď ve fight fázi furt na 4 plus to rozdávání damage. Jestli jsme už teda ve fight fázi. Už jsme, já už dobře. S něčem. Takže na začátku fight fáze Mortarion dělá zase svoji ultimátní abilitu, že krom toho, že snižuje všem jednotkám do 7 palců o 1 tavku, tak s teď bude házet a na každou moji jednotku, nebo ne nurglí jednotku, si hodí 4+, a když mu dopadne, tak pak hodí 10. Takže tě pádem od tebe to jsou asi všechny, ne? Jsou to všichni, i včetně ten... Carnifex, se toho jsme měřili předtím taky, takže kde chci začít? Tak u něj ten, nebo ne, u něj. Takže u Carnifexe, jo? Takže 4, jo, D3, 3, hezky. 3, takže jeden. Hezky, ještě jsem to zabavila. Hajfteran, 4, 4 plus a D3. 3. Ty vole, tak to zkus taky nikdy nehodit třeba jako... Do prdele, co to je za abilitu, to vždycky padne, vole. Dobře, a... No, hezky, takže tady go. Na 4. Jasně, ten prvního to ani nemusí dávat, prosím tě, ty vole. Ale ta Tervigon se ještě nevystřela, a je na 2 životech, jako jo, nebo nevystřela, pořád ji nezafajtila. A ještě teda buní. No, ještěrky, no. 4 no, ty, no, hezky. Aspoň, že ty termaganty jsi mi ušetřil, ty jo. Je jich tam asi 27, hrozně by jim to ublížilo, kdybych třeba 5 umřel, jako jo. Ty král, takový podvody tady s Mortarionem, ty vole. 1, 2, ale ten je 5, no krása. Tak jo, tak začínáme bojovat. Ty vole. Sice nemám skoro s čím, ale... Ne, počkej, já ještě chargeu. Jo, sorry. Tyba, já jsem zapomněl chargeu. No, tak to si načaržuji. Tak, no ty mi dáváš, tak, ale ty, já už jsem dočaržoval. Ne, já si nejdřív hodím, a ty si pak hodíš charge. No, tak jo, no. Tak jedna výstřel, D3 výstřel, takže jeden jsem měl, 6+, nic, rerollnu si to, nic. Teď si teda ucháří stance. No, já jsem mě dopustil. A jo, dobré, to jsme tak blízko. Tak, kde chci začít, nemám command point na to, abych tě přerušil, takže to úplně jedno. Tady charge, ale musíš... A jo, vlastně, takže tady. Jo, máš pravdu, má 7 útoků plus 1 za shock troops, takže má 8 útoků, teda Demon Prince na Carnifexe. Ježiš, jenom jedno. A bude to 2 plus... 4 plus... 2 plus reno jedniček. A 4 plus. Okay. To v tom baráku je taky 4. Jo. Takže pro mě 5 plus save za každý 2 damage. 4 damage, no tak to jsem možná to mrtvý, takže... Takže pápa! Rádi jsme vás poznali. A teďka on teda? Takže Mortarion teda do mýho Hyfteranta teď půjde. To už je 6 útoků. Jo, už teď se teď tohle kolo si nečaržovat, takže už máš jenom 6 útoků. Takže 6 útoků. Na 2+, 2+. 2+, reroll jedniček. 2+, reroll, 2+, zase reroll jedniček můžeš mít. Takže pro mě 4 plus jedno. Já vlastně jsem udělal Hammerhand nebo ne? Tam byly 3 šestky. Jo, sorry, to si... Takže 3 šestky tam byly. Ty se nevyčarovalo, takže je to úplně jedno. Ne, ne to já ani nevím. Ne, nevyčarovalo. No dobrý, tak nic. 3 mi prošly na 3D6, tak házej. Tybo, já si hodím zase 1, 2, 3, tak mám už 5 života, takže nepravděpodobně, že bych to přežil. No, no dobrý. Jestli udělám... Ten svůj výbuch neudělal jsem, takže jsem přišel o Warlorda, máš asi první victory point, ale je ti to asi úplně jedno. Hezký. Já... Můžeš o 3 palce se konsolidovat někam? Já bych chtěl ty Tervigoni, ale ta není blíž. Ne, musel bys si k těm Termagantům. To ne, já chci k Tervigoně. Takže zůstáváš stát, Mortarion teda s 9 životama, životy má položené tady. A moje dám nahoru. A to si myslím, že asi všechno z tvého kola splnil jsi něco? No, tak na 100% jsem splnil Kingslayera. Tak to rozhodně za D3. Takže D3 stejně hodím 1. No ne, ne 3. Takže plus 1 jsou 4. Nemáš 4 tohle kolo zatím? Takže mám 6. A to jsi měl předtím, no ty dva? Já jsem, no, já jsem měl za to.
Já se ptám, jenom nemusíš ukazovat. Sekor 4 a ještě ty film. A vyhazuješ něco? Vyhazuju Psychological Warfare a Behind Enemy. Jasně, takže dobrý, takže konec tvýho třetího. To je začátek mýho třetího kola. Já teď musím už docela jako přemýšlet nad tím, co udělám. První jsem samozřejmě teda maminkou porodil zase dalších 10 těch ještěrek, takže už to je docela dobrý gang. Teď jich smradláků. A škoda, že mi nezbyly command point, abych ještě jsem něco využil, to je jedno. A maminka se teda jenom podobelhala tady k tomu Mortarionovi, zkusí ho dočarďovat, protože jestli ti ho zabiju, tak ještě furt velká šance, že to jak ustojím. U toho Mortariona je nejhorší to, že on jak má fly a hrozně velký pohyb, tak on, já i když se mu teď budu snažit utýct Kubovi, mě se vždycky doletí s tím Mortarionem. A nemá to smysl. Ale nemám i ještě Diamond Prince, to neříkám, ten taky lítá. Ale tohle prostě chci mrtvýho, aspoň jako osobní vítězství, že jsem jako toho Mortariona zabil. No a prostě máme plán B, ten se jmenuje Krtci, Reaper Swarm. Uteč! Tam se jako popoběhnul, utíká tady před těma Poxwalkerama, takže Poxwalker, který má pohyb 4, a mu utíkají Reaperové s pohybem 6, takže vyhraju se v pohodě, vít. No, pokud nebudu střílet Mortarem. To je pravda, no, to bys mohl. Tak jo, takže můj pohyb je tady to všechno a jdeme čarovat. Maminka tady vykonala si hodí smite do Mortariona. Peril! Do prdele! Takže D3 damage dostávám, nemám command point na to, abych to přehodil. Jeden, dobrý, žiju. Aspoň, že tak, ale... Tebe už myslím, že budu jeden život mám! tak jo, jdeme střílet. Teď teda si vystřelí tady ten frajerský gejčky, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 27, 24, 26, 28, 30, 30, 34, 36, 37 výstřelů do Mortariona teda. To ona ta Tervigona nic jiného nic neudělala vlastně, ani bojí ne snad. Ona jenom rodí, ona jenom fakt prostě rodí. Ona jenom rodí, no, ona je úplně, tyjo, tak to jo. Ale hrozně hustá Tervigona. Ale vypadá hezky, to je hezký model hlavně. Tak, 37 výstřelů Termaganti do Mortariona. Fire. Reroll jedniček. Ale jako dobrý. Tady to přehodím, takže tam má na křivo. Takže dobrý. Reroll jedniček. A 4 plus. Jako zatím jo. 4 plus jo. Jo, to znamená na 6 plus ten Laundrol nebude nic moc. Teda. Ale jako střelba dobrá. No. Teď na 6 plus a reroll jedničky. Bacha, spadla ti do toho. Do budovy. Maši? Tady. Ne, tady. Jo, sorry. Ne. Takže 6 plus. A přehazu zase jedničky, protože nás je... Tady to přehodím, že bylo nakřivo. 6 plus, jo? No, 6ky, no. Ty jo, ale jako celkem dost jich tam máš. Ty jich tam máš dost. Dobře, tak já. Ty jo, to bude špatný. Ty jo, ty Termaganti, ty to tam sypou do toho Mortariona. Koušou do nohy, do palce. Střílej, jo, plivou na něj. To jsou pro tebe 3 plusy. No, já se hodím ale z mýma. Jak myslíš? 6. 3 plusy. Ty vole, to si děláš hrát. Feel no pain. No, tak... Jenom jeden, ty vole, tady jsi na 8, jsi nejvíc skriplenej, ne? Ježbiči, já jsem si tady omanám to. Ne, že mi to tady v té fázi už nějak jako extra asi pomohlo, ale určitě to k něčemu bude dobrý. No. Tak, já se rozdělím tady kustky. A maminka si vystřelí 4 výstřely, taky do Mortariona. 4 plus, ani nevím, to na kolik střílím. No, nic stejně. Ty jo, frérka. A Reaper Swarm nemůže, tak a jdeme charge. Přepokrá matka. No. Já přemýšlím, že se načaržuju jako Termagantama, ale nechci s Termagantama. Zkusím ještě mámu, charge. Vystřel si Overwatch. Jedna rána pistolí. Nic. Dobře. Maminka doběhne. Je tam máma. A jdeme bojovat. No, tak. Takže maminka. 5 plus, jeden můžu renovnout. To je dračice. 4 plus. Kurva. Já už nevím, co s tím Mortarionem mám do prdele dělat, ty vole. Já když do něj střílím, čaruju a všechno, tak nic, ty vole. Tak si ten jeden přehoď, to není co možný. Ten, tady... Tak ale... Teď nic nepadá. Za to nemůžu, jsou kostky. No nic, takže tohle to bude konec mýho kola. Ještě ty mi to vrátíš ale s Mortarionem. Asi nemá úplně smysl to házet, no, ale tak dobře. Můžem, no. To je 6 útoků. 6 útoků. Takže 2 plus, reroll jedničky. Nic. A 2 plus. Čekaj. Máš 100. A nemám invul, jo. No, jsem mrtvej. A jestli buchnu, nic nejde.
No za aspoň bys no, zase tak aspoň se plní ten tvůj plán, no, že mi dáš vibe. No. No ano. A já jsem nesplnil nic, protože já jsem si tam dal 3 objektivy na to, že ti tady sesekám Mortarion a pak bych to dostal. A já je asi všechny 3 takhle vyhodím. Jo. Dobrý, konec mýho kola. Mám tady 4. moje kolo. Udělal jsem si teda pohyb. Pohnul jsem se s Demprincem k ním blíž. Vlastně. S Mortarionem taky blíž. A Krollera taky blíž. A zároveň kapuješ teda a zároveň tu dvojku, dvojku. Kterou potřebuješ pro objekty. Tady ten Kroller se šel pro tajty krtky. Pro Ripry, no, takže s Adversem. A ty taky a Advance. A oni taky Advance a zkusím je vlastně zabít, a protože minule ti vyhráli hru. A ty chceš vydat vaj, pro je to jasný. Jsi hrozný super hrdina, že za ten tvůj tým kope Primarcha, viď? To jsi hrdina, ale. No, to jo. Tak. Takže konec, konec pohybový, psychická. A střelba ještě. Psychická. Já můžu s ním. Já a jo, ty jo. Tak, s ním vyčaruju z... Asi. 7 kostek. Curse of Reaper, no. Curse of Reaper. Takže potřebuješ 7. Máš to tam, 7 kostkama hodíš. A 3 plus je pro tebe mortalvo, nebo pro mě spíš. Dobře, takže 3 mortalvo, 6, roj. Potom si dá Mortarion, asi smite, protože já ten Hammerhand stejně nevyužiju asi. To asi určitě ne, jasně je tam, D3 damage. Jeden. To je ten zadní, co chtěl zdrhnout, tak ten půjde vrtej. On si dá taky smite, Demon Prince. Dobře, D3 damage. Je tam 3. 3, takže tohle 3. Padá jako hrušky. No to prvou začnou padat asi. A to je asi všechno z čarování. Dobře, střelba. Ke střelbu. Tak, onže asi jenom on. Kdo? Řekl. Kroller. Jo. Ne, vlastně můžeš ještě on s tou pistolí, ale to je zapomnělo. Takže Kroller, Flamery se Slagerem do nich. A Mortar, on na ně dostřelí, že jo? Jo, 48 palců dostřelí. No, tak to Mortar na ně. Dobře, takže Mortar na Ripry. Takže čím začneš s Krollerem? Tak Flamery. Dobře. 26 výstřelů, 5 rán. Jenom 5, jo. A 2 plus redu jedniček. Takže... Jo, promiň. Teď jsem se sdělal. Já jsem chtěl házet druhý hod, já jsem zvyklý. Jo, sorry, takže kolik je bylo? 5, takže 5 jich je mrtvejch. 3, 4, 5. 4 rány s Slagerem. 5 plus. Jenom 1. Dobře. Nic. Jo, 2 plus jo, máš. Tak takže další je mrtvej. AP minus 1 máš. A jednou D6 na ty Ripry. Jedna většina. Jo, jedna. Jedna. Na zítr těch kostek. Takže to asi nic. A to je všechno. Mortarion se může vystřelit? Pistoli. Jo, pistoli. No tak jedu prát do jich. Dobře. 3 putra, 2 plus, 1 mrtvý. Jasně, mrtvý ještě rák. Tak. To je asi konec. Všechno z té střelby, takže charge. Tak ten je tady asi jasný. Prince nebo Mortarion byl prvním. Ne, Mortarion. Dobře, takže bude na něj 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 8, 20, 24. Overwatch, výstřelu. Počkej, tady mám 20 hitů zatím černou kostkou. Takže 6 plus, už nemám renu jedniček. 6 plus, nic. A ještě 4 dohodím. Nic. Takže tu charge distance bude už je stačit. Jo. Já se prostě pohnu jenom takhle. Dobře. A ještě Demon Prince teda. Oh, dobře. Ještě, že je blízko. I ty dva palce mu stačily na to doběhnutí. A to je všechno. Dobře. Teda, jako, tak. Samozřejmě. Jo, on může na teďka ještě dělat to, ale už to je na 5, už to není na 4. Dobře, takže použila teda Mortarion svoji abilitu, že do 7 palců dává všem non-murgle jednotkám damage. A protože už je skriplený, už je na 8 životech, tak to dává na 5 plus, takže na 5 plus. Tak já tady už mám jenom jedny. Tam už jsou jenom termaganti. Nic. No vidíš, najednou tě to nepadá, když tady vůbec potřeba.
Mortarionem a Stikon použiješ na blízko tu weaponu, co ti dává tři útoky místo jednoho, předpokládám. To znamená, Mortarion má teď i s tím chargem 6 útoků, takže můžeš mít 18 útoků teda Mortarionem se sílou 4 a je to plague weapon. Takže můžeš rerolovat jedničku. Plus mi ještě sundáváš moji tavku na 2, takže to máš na 2 plus na 2. Takže 2 plus všechno s rerolem. 2 plus, reroll. A 2 plus. Ježiši. Tak. 2 plus. To taky s rerolem? No jasně, to je plague weapon. Všechno, co má Mortarion, je plague weapon, kromě ty pistole. Takže 18, 16, které máš. 6 plus save. A přežili to 4, takže 12 je mrtvých. Jo. 4, 3, 3, 2. Ne, takhle tady ty zabijem. Ty jsou asi takhle tady ty mrtví zase. Demon Prince má teda 7 plus 1. Takže Demon Prince je na 8 útokách. A 2 plus s rerolem. A 2 plus. Takže 7. 7 bez save už, takže 7 mrtvej, 2, 4, 6, 7, no dobře. Ojojoj. Oni mi stejně utečou už na morálku, protože už tady nemá jednotku, co má synaps. Takže mám tady, ti můžu vrátit 5 útoků. Ani nevím popravdě, na kolik teď útoče, na 4 plus, fakt teď nevím, 6 plus určitě jsem nehodil. A v morálce, protože mají morálku asi minus 20, tak samozřejmě utíkaj. Minus 20, ty vadil. Takže ty se ho po smrti. No, takže tady to je vyčištěno. Tak teďka už je tam. A co jsi splnil tady v tom kole? Seknu dvojku. Mm-hmm. Takže to už má 7 bodů, já potřebuji kostku. Tak, 7. A tady mám Dead Guardi, ale to jsem ještě nesplnil. Nemáš to splněný, jo teda? Ne. To je otočený vlastně. A tady to vyhazuju Assassinate, protože už to nemůžu. Dobře, takže máš 7 Victory Pointu, jo? Teda. Já mám 8. Ještě bych měla Linebreaker, dobře. Říkejte mi král všech strategům, protože moje čtvrtý kolo vypadá tak. Já nepří se o čeho slovy tam. Konec kola. Jo. Ale i tak jsem splnil objektiv. Cože? Advance, nemám nikoho v deploymentu. Takže já mám 9 Victory Point a 2 vyhazuju. Konec. Kubo, to je 5. kolo. Musíš mě zabít, protože už je reálná šance, že budeme házet na konec hry a víš, jak to dopadá. Vždycky, když hážeme na konec hry, tak padne jednička a vyhraje ten, kdo má prostě víc bodů. Což jsem v tuhle chvíli já, jak mám 9, jak máš 7. Támhle vzadu v rohu mám Reaper Swarm. A Kuba tady něco udělal, tak povídej. Já jsem se pohnul tady s s Mortarionem, který byl tady, prostě šel dopředu s Advancem a Demon Prince, to samý. Crawler se pohnul do tvýho deploymentu, aby měl Linebreaker a ty si pohli s Advancem pryč z deploymentu. Jasně, protože asi chceš dělat splnit Victory Point, že máš určitě ten objective Advance. A ten stál tamhle, ten poslední crawler, kdo bude mít lepší zásahy s Mortarem na 4 plus. Tak. Tak jo, tak psychická fáze asi můžeme přeskočit, protože nemá žádný kouzlo, kterým bys něco mohl vytvořit mě. To asi ne. Takže můžeme střílet. Tak jenom Mortar. Dobře, takže... Počkej, ale ještě může vlastně Slager, ne? To může do 36. Dobrý, tak Slager a Mortar. Dobře. Ale tam ten Mortar už nebude. Tak čím začíná? Tak nejdřív jednou D6 Mortar. 4 výstřely Mortar na 4 plus, reroll jedniček. 4 plus... Reroll jedniček. Tyvej, jenom jedna... 2 plus. Nemám save, takže D3 damage. Každý hry pro svoj má 3 životy. Tak takže jeden je mrtvý. Chceš asi tady toho, ne? Nějakýho zadního mi půjdej. A tady máš druhýho. Jo, 6 slager, dobře, promiň. Víš, kolik jsem byl kostek. Takže 4 výstřely s slagerem, 4 plus, reroll jedniček. Tak, to dá zatím. A... Asi 2 plus bych řekl. A určitě nemám žádný save, takže jeden je na tady.
A on teda ještě může střílet tam ten. Tak jednou D6. Půlka. Dobře, jednou D6. Protože teďkom crawler, mortar, tamhle. Ty vole, tak takže já si to nejdám, v prdeli. Ty vole, dva. Dvoří střely. Já se bojím. 4 plus. Jo. Dva plus. Jo. Nemám safe, takže dvakrát D3 damage a je jo. To vaj. Do prdele, no ale zasloužený vibe, no. Tak, no, gratuluju. Ty jo. Já jsem ještě vlastně něco splnil, no, ale teď už to je asi jedno. No, já mám advance, to už mám 8. A to je všechno. A já mám ještě 9, vlastně a máš linebreaker, a já linebreaker nemám, takže by to takže nehodil bylo 9. No, kdyby tam zůstali teda do příštího kola ty moje hry pro swarmy, já bych měl linebreaker, takže by to bylo 10-9 pro mě. A jestli by skončila hra tak v příštím kole. Samozřejmě by skončila tak jako po každý a já bych normálně obot vyhrál. Kdyby tam teda ty Reaper Swarmy přežili, no? Hele, na to, že jste měl toho svého krále šamanu, to je co dělá hrozný věci. Tak to víš, co je divný, to je poprvé, co snad přežil úplně celou hru. A tak na 1000 bodů to je celý než na 2000. To je na 2000 bodů samozřejmě první kolo, všechno střílí do Mortariona a pak až se hraje normálně. Jako, to asi tak, no. No, nic, no, takhle to dopadlo a... Mohlo to dopadnout i tak, že Reaper Swarmy zase byly za hvězdy a zase by třeba teoreticky mohli vyhrát. Nic nestalo se, Kuba vyhrál a jdeme na nějaký tak. Kubo, tak dnešní bitva je za náma. Dopadlo to očekávaně, ale ta hra neměla vývoj, jakože bylo úplně jasný, že vyhraješ. A vzhledem k tomu, že jsme zkusili, jak by to jako nasimulování vypadalo i teda v tom dalším mým pátým kolem. Že by ta hra zase skončila v tom pátém kole, mohl jsem zase obot vyhrát, tak to by bylo velký ponížení pro tebe. Ale nebylo. Každopádně já musím přejmenovat ten dnešní battle report, protože to nebylo Tyranidi proti Deadgardě, bylo to Tyranidi proti Mortarionovi teda no. Ta Deadgarda tam jenom tak jako stála, koukala a fandila jako Mortarion, dobře kámo, pojď si to dát. Takže takhle jak ta bitva asi dneska z mýho pohledu vypadala jako, takže Tyranidi proti Mortarionovi. Co já bych udělal dneska jinak, možná, že jsem měl se držet ještě víc zpátky. Ty termaganty tlačit furt jenom před tebe a ty moje charaktery na ty moje monstra nechávat prostě vzadu a střílet do tebe a nechodit vůbec na ten kontakt s tím Mortarionem, protože to bylo šílený. A to ti to ještě docela špatně padalo, protože ten Mortarion dokáže dát teoreticky strašně moc damage, což se teda nestalo, ale i tak jako měl hroznou převahu. Brutální jeho schopnost, pasivka prostě na začátku té fight phase, prostě rozdám raky damage, když máte Kubovy kostky, je to fakt kurevsky hodně damage prostě, to se nedá. Podle mě tam docela chytře použil ten stratagem za ty tři command pointy, to je jediný, že v té střelecké fázi dal jakoby tu ability taky do 7 palců D3 damage, takže taky super. Jako damageů rozdává fakt spoustu, je to hrozně znát, že nehrajeme na ty 2000 bodů, kdy prostě je čím toho Mortariona zabít. Na takhle malém formátu, na 1000 bodů, zabít charaktera jako je Mortarion, nebo Imperial Knight, nebo kdokoliv jiný, Magnus třeba, tak je to hrozný problém. Ten Mortarion bych zrovna řekl, že je z nich úplně asi ten nejtuší, protože má prostě 4 plus in wool, dobrý, tak to má víc feet frajerů, ale on má ten Feel No Pain. Ten Feel No Pain vám za tu hru dokáže 10-12 damage úplně bez problémů vykrejt prostě. A to je tak strašně znát v té hře, že na takhle malém formátu, kdy vlastně vy nemáte k dispozici jakoby tolik modelů, co byste do něj prostě všechno pustili. A tím, že máte i málo modelů, máte málo detachmentů, málo command pointů, nemůžete na něj prostě používat to, co by za ty 2000 normálně běžně použijete. Nic, takže Mortarion to dneska vyhrál, viděli jsme to, Kubotovi ještě jednou teda gratuluju, odveta se ti povedla, no. Dobře. Další odvetu už radši dávat nebudeme, protože to bych zase něco postavil já, to by se tady zase pak akorát zkuhral na YouTubeku, že chci zase další odvetu a to bychom se do toho zamotali. Takže odveta dneska poslední. Napříště teda, jak jsem říkal, je v plánu host, měl by teda přijít s těma kustodama, což teda doufám, že vyjde. A takže bude teda battle report s hostem. A vám děkuju strašně moc za sledování a opravdu za tu podporu, co nám vyjadřujete. A chtěl jsem teda poprosit, jestli opravdu se vám líbí naše videa, opravdu vás chcete sledovat, dejte na tom ten odběr. Jo, díky, je to opravdu prostě pro nás, aby se věděli, kolik teda ta naše komunita má opravdu reálně jakoby těch členů. Chci zase samozřejmě poděkovat facebookové skupině Warhammer Nord, prodejně Blueberry 3D Print a Imperiální pravdě za to, že nám pomáhají od začátku a opravdu z toho ceníme, kluci, díky moc. Tak jo, Kubo, tobě ještě jednou díky za hru. Já taky. A zase u dalšího battle reportu.